A... Pozdravujeme Ronska no. na tribunu No, asi ty. Vr... Proti Chelsea. No, asi. Pozdravujeme ho do Carringtonu. Peechus. <laughs> jo, no, zástupce z Juventusu, samozřejmě nový lídr kabiny, že jo. To nevím, <laughs> jestli si, četl. Jo, <laughs> jo. <laughs> Vrátil se zpátky do Realu. No, prostě kluk je v píči. Nero tak? Jako tohle je hrozná jízda, kámo. Tohle mě <laughs> zatia. Zatvící... <laughs> A Depay byl fakt kripl. To bylo fakt šílený. K ty vole, kurva. Taký všechno Mistr světa, ty vole. Mistr světa je Adel Ramy, ty vole. No právě, vole. A mě jeho by obehrál jenom s tímto sloupku, který by tam byl ze dne předtím. Ká. Mu <laughs> zajebalo. Myslíš, že mu zajebalo? Tak on tak působí to zarogantně na mě vždycky. Tak <laughs> on... Yes, já tam mám Artura, ten byl taky, ten byl prostě úplně v píči minulý rok, tože letos je taky, jsem do toho ani nepočítal, ale... <laughs> Ahoj, vítám vás u nového podcastu a dneska máme tady speciální díl o zlatý míči. Klasické vás zdraví, úderná dvojka, Velko a bráža, ahoj. Ahoj. No a my se dneska podíváme na hodnocení zlatého míče, který bylo ofiko, podíváme se, co mělo být takhle, co nemělo být takhle, respektive náš názor na to. Potom uděláme svoji 25 nejlepších hráčů, respektive Vilko dá svoji, já dám svoji. A potom na hírou máme uděláme žebříček deseti nejhorších hráčů za tyhle sezonu plus Faily Maguirea. Jelikož jsme říkali, že se tam koukáme vždycky na nějaký videa a tak dále, tak tam máme, tentokrát jsme vybrali Faily Maguirea. není to asi za minulou sezonu, ale je to, je to obecně, že jo, Velko? Je to tak a já vám doplním, že tato reakce na Zlatou Loptu mala výsť vlastně už skoro asi někdy v pjatok, ale mali jsme problémy s rozkecánou, tak se to nějako posunulo, vychádza to až v nedelu, hej, čiže... Jako se ospravedlňujeme, že nie je to zlatá lopta nejaká aktuálna, ale zas my to nejako uhráme, že mali jsme týždeň na premýšľanie, koho by sme tam nedali, koho by sme tam dali mm -hmm. a tak ďalej a tak ďalej. Takže jsem zvedavý. Dúfam, že nevidím, neuvidím Rudigra na druhom mieste, jak minulého roku. Mám tam nějaký překvápka, nebo No to mi je jasné úplne. Mám tam nejaký překvápka. Se. No, tam jasné, úplně, tam nejaký týčoviny, překvápka. Zase, Ježi, zase hreším, nemal by som hrešiť, dobre. <laughs> No, takže, takže tak a zároveň děkujeme lidem, kteří jsou na Hero Hero, protože uh, nahráváme to vlastně v pátek teďka, nebo ne, čtvrtek je vlastně, sorry, je čtvrtek, nahráváme to ve čtvrtek a už tam máme uh, 102 lidí, což je bomba, takže děkujeme všem lidem, který uh, jsou na Hero Hero a doufám, že se tam připojíte i, i další z vás, protože třeba poslední rozkecáno, který vlastně vyšlo na Hero ve čtvrtek večer, vlastně jakoby Teď, když to nahráváme, tak těsně předtím vyšlo uh, rozkvěstáno na hero, který má skoro čtyři hodiny. Má to asi 3.40 nebo něco takového, s tím, že na YouTube vyšla hodina 45 nebo hodina 50, takže skoro, skoro dvě hodiny čistého času ještě uh, jsou na Hero. Takže tam jsme to trošku protáhli a pravidelně to tam takhle budeme protahovat, uh, nejenom u Roskecána, nebo primární u Roskecána, ale i u těch týmových, uh, nebo i dneska tam máme další rubriky. Plus to tam můžete sledovat na. V podobě MP3 nebo audio podcastu, Apple podcast, Google podcast, jak to udělat, tak máte návod na Hero. takže děkujeme všem ještě jednou, no a my můžeme začít, velko nějakým hodnocením teda té zlatý, zlatý lopty a náš názor na to, čím začínáme? Začínáme Jašinovou trofejou pro nejlepšího brankára. Mhm. Uh -huh. A, tak dáčeme klasickým, pročítam top 10 a potom se k tomu jako pozříme. Mhm. Mm 10. místo Ugoyoris, 9. místo Bono, 9. Miesto, 8. místo Oblak, 7 Noer, 6 Trap, 5 Majan, 4 Mendy, 3 Ederson, 2 Alison, 1 Kurto a To je top 10. Eh, uh, z této desiatky začneme tími menami, které ti tam udřu, že by tam pro teba neměly být. Já ja mimochodem mám tam tak minimálně dvoch, kteří by tam podle mě byť nemali, a potom mám tam asi dvoch, alebo troch, kteří tam podle mě jednoznačně byť mali. A na vysokých místech. Jakoby já bych určitě uh, posunul Golmana ACčka výš. Okay. To je jenom asi taká první věc, co mě jako ťukne. Mm -hmm. Nevím, za uh, co tam je třeba Joris. To ani já. Nechápu. Za mě například... Co dělá hrubky, ty vole, v těch, uh, jakoby prostě ve velkých zápasech ránec. Já například Bono, já se k němu nevím nějak vyjádřit, mm -hmm. uh, Sevilla, nevím, nevím, fakt nevím, ale nepríde. myslím si, že by bychom našli lepší Goldmanov. Mm -hmm. uh, ale čo mi udrie určitě, je Mendy. No Mendy, Mendy neměl dobrou, jako by se ale, do... ale tak otázka, jak on jako on měl příšerný letošní úvod? Ale, ale ani tu minulú... minulou neměl prostě nějak extra dobrou. No? Kámo, veď on nebol ani, ani v prvej peťke najlepších golmanů v Premier League. Veď jen hmm. len si spomeňme, Jose sa určitě hmm. lepší z Wolves minulý minulou sezónu. 100%, no. Já ja, na to jsem zapomněl. Kde je De Gea, který mal minulý hmm. rok po dvoch sezónách, že brutální a bol, pro mě osobně bol minulého roku De Gea možno aj top 3 golmana na světě a on je ani v prvé desiatke. To je vole top 3, nevím, ale... Jako Kámo, že... za mě jednoznačně. pomeň si, čo tam on minulé roku pochytal. Jako že... Vy... M... už je to minulá sezóna, je to trochu ďalej, ale on, aké tam mal zákroky... Jako jo, ale top 3 bych ho upřímně nedal. Já, já hmm. třeba Jose byl za mě lepší, takže jeho bych dal určitě vejš. A potom... Uh... Já jsem mal teda trojicu v Premier League, jsem mal právě, že... Dechea, druhý hmm. Ramsdale a tretí Chosesa. No. Kde je Ramsdale? Kde je Ramsdale? No, to je taky true, no. Jakože já bych Ramsdale dal, mm, no, nevím jestli, já bych dal to, cho, cho, já by, za mě by byl asi Jose sa první, druhý Ramsdale a třetí Dechea, co se týče třeba Premier League. Mm -hmm. Ale to a je, to už jsou detaily prostě, jakoby, že... De, no, jako jsou to detaily, samozřejmě uměstněně každý má nějaké preferované, ale že jako může být například Joris před Chosesa a před Decheom. No, vůbec nechápu, ale Joris co tam dělá, kámo. A další jméno? Protože vyhrá mistrovství světa, ne? a další <laughs> A ďalšie dôležité meno, ktoré viem, že niektorí fánočikovia, ktorí sledují moje videá, tak vedia, mm -hmm. ale napríklad Jan Oblak, minulá sezóna. Mm -hmm. Za čo? ten borec dostával góly jako na bežiacom práse? Mm -hmm. ne, na bežiacom páse. Jednak, OK, nefungovala obrana atletika, mm -hmm. beriem, ale ten borec ani dobre nechytal. A on je u osmi? Akože mm -hmm. začo? Len za to, že sa volá Oblak? No, Ako dobre, nech mal vynikajúcich 8 sezín tým, alebo 9 ale my hodnotíme jednu sezónu a za to si Oblak absolutně nezaslouží být v prvej osmičke a ne ještě na úkor hráčů ako Ramsdale, Dechea, Jose Vôbec, vůbec, vůbec, to je totálny škandál, hej. A spadl mi Meguáre ze steny. <laughs> <laughs> Počkej, jako mobil s kamerou ti spadl? <laughs> Ne, Plagat McGuire. Jo, aha, ty vole, já myslím, že spadl mobil, vole. <laughs> ty vole. No, takže jo, hele, s tím souhlasím, co co jsi říkal jakoby k těm golmanům. Tam se shodneme. Každopádně pro mě upřímně nejdůležitější první místo. Rozhodně. A tam jsem rád, že to je naprosto ve správných rukou a tam není debata o ničem. Jo, aspo, aspoň to. Víš, uh, že to nevyhrál ten... nějaký Donnarumma nebo něco podobného? No, mimochodem, Donnarumma ani v první desítce není. Což se jako divím, no to, že... <laughs> je to, jak se nejlepší náhradník na světě. A teda zase, ale on nebyl náhradník. Nebyl náhradník, on teďka chytá. Tak <laughs> musíš podporovat talenty. Je to humor. Já Elanga, no, a Elanga taky občas dostane šanci. Jo. Nevím, kde jinak Elanga v Kopa Trophy, protože nebyl v prvé desiatke, protože mi lidé písali, ne, že jsem. Elanga? Jasná... To je těž humor. Ok, ty píčou už jsem si myslel, kurva. Lebo... Jak jsem dal tu fotku, že na, jak můžeme k tomu rovno přemostit. Já ja jsem dal fotku okay. na Instagram, ne na fotbal netradičně, mm -hmm. že nezáleží na tom, ako hráš, ale v akom jo. klube hráš, nie? A dal jsem tam vlastně Bellingham a s Gavim. Mm -hmm. nie, lebo za mňa teda vítěz Kopa Trophy mal být teda Bellingham. A to je jednoznačné. A kámo pro absolutně každýho. úplně každýho, kdo koukal na fotbal, tak měl by vítěz Bellingham. A pod je... mojimi a pod mojimi jsem tam rozprával, že lebo som bol taký, že zase hejtujem Barcelonu, a Gaviho fez mi mm. ľudia nakladali. Asi, a v strašnej to napísalo že aj fa, fanučko Barcelony. Mm -hmm. To by som sa vyzdvihnul, lebo väčšinou fanúškov Barcelony na nás iba kidajú. Mm -hmm. Tak teda sa ozvali asi tí, ktorí málo komentujú, hej, že ktorí s nami súhlasia a nemajú potřebu uh, potrebu nám nějakou naklade, keď možno nie aj ani prečo. A mm -hmm. povedali tie, že že srd na to, že za nás těž Bellingham prostě má ldiehať. Jo, jo, jo. Hele mně mne taky ty na storíčko prišlo relativně jako dost správ. Uh primárně od fanoušků Barcelony, ale bylo to třeba 60 na 40. Ale jakože stejně 60 převládalo, že fanoušci Barcelony, že že nemám rád Barsu a že, že Gavi si to, že si to zasloužil a tak dále. A, a, a potom samozřejmě spoustu komentářů, že že je to jako úplný skandál, že jo? že prostě že Bellingham nevyhrál. A to můžete mít rádi Gaviho, nemusíte, můžete fandit komu chcete, ale kamo Víš co já nechápu, nebo nechápu, já už jsem na to zvyklý, ale jako jednu věc, jo, že prostě já jsem dal na jednu storku, že si Benzema zasloužil vyhrát, jo, a na druhou, to je jednoducho nespochybnitelný, nespochybnitelný fakt. fakt, nespochybnitelný absolutně ničím, a potom na druhou jsem dal, že Gavi si nezasloužil vyhrát, to znamená, že jsem řekl, že fotbalista Real Madrid si zasloužil vyhrát a fotbalista Barcelony si nezasloužil vyhrát, mm -hmm. No a, a spoustu lidí mi tam psalo, nebo spoustu jich nebylo, bylo, jich třeba, třeba, pět jakoby napsalo tohle, že jakoby pár, ale, ale i tak. Že, že, tam vysloveně napsali, že, že tady podporu hráči Real Madrid, že mu že vyhrál a že naopak odebírám hráčům Barcelony to, že nevyhráli. Nebo že, že vyhrál nějaký hráč Barcelony mm. a já jenom... To, to, není nic spojeného s tím, mě úplně uprdele, kdyby ty hráči hráli, ale to je tím, že, že předtím to vyhrál Pedri, v momentě, kdy se to tam nějaký ne, vůbec nezasloužil, vyhrál se to, že si zkrátil dovolenou. Ale Pedri vyhrál Copa Trophy, alebo vyhrál Golden Boy, já už to nepamětám, lebo Copa Trophy, Golden Boy, to jsou jiné ocenění. Nevím kámo, ale prostě nějakou trofej pro toho mladého hráče vyhrál, já nevím teďka, co to přesně bylo. Mm -hmm. No a, a... taky to bylo úplně jako nesmysl, že to dostal, dostal prostě za to, že tam hypovali, že si zkracuje dovolený. lidi prostě... asi absolutně... A za to, že odehrál 60 zápasů. A lidé si vůbec neuvědomují, že jako Bellingham Bellinghama na prvé město, čo mm. já ja osobně dávám, mm -hmm. takže vlastně ho dáváš před Kamavingu, který skončil na druhém místě, no A tiež je to absolutně nezaslužené. Kamavinga nie je v žiadnom prípade lepší, alebo nemá lepší sezónu ako Bellingham. A to a je to, bez ale prostě Gavi bol prvý, tak nepovieš, že Bellingham má skočit před Kamavingom, mm -hmm. lebo by byl stále druhý. Ty prostě povieš, že Bellingham to mal vyhrať, že nemal vyhrať Gavi ne že Kamavinga nemal být druhý. Uh -huh, uh -huh. Ale logicky ani Kamavinga nemal být na jo, tak vysokom místě. No, Já bych ja. osobně Kamavingu možná ani do prvé trojky nedal a možná uh -huh. takého Bukaya by jsem dal o veďa vyššie. Například. Jako to, to asi to asi jakoby jo. Na druhou stranu k tomu Kamavingovi tak on tam měl docela velký přínos v reálu v té Lize mistrů. Jo, jako je potřeba říct, že Jo, je potřeba ale, ale, ale je potřeba zase, říct, že no. měl fakt jako velký přínos v těch zápasech, ale zase ten Kamavinga jakože nevím, do první trojky nevím, jestli bych ho dal. jako já bych se například nemal problém s Gavim na druhém místě, ale že absolutně žádný. I, no, já, jako já, bych ho na druhý nedal. Ale já, já, dal. já bych se například musí, ale asi nedal před Gaviho protože Musiala minulý rok nemal nějakou zvlášť speciální dobrý. Kámo, jako by neměl speciální, to je tak, že on teďka je úplně šílený, takže teďka je teďka, ale dobrý. Táto A já vím, a tu jsem do toho nepočítal, ta. já to chápu úplně, ale teďka je naprosto šílený, takže to, že minulou sezonu byl jenom dobrý, tak se teďka jako schazuje, ale on musí, ale byl minulou sezonu jako taky, jako ne mega dobrý, ale byl <coughs> fakt dobrý a upřímně... Gabi ale nehrál pro mě až, až, tak vela, mal tam taky dobré dva to jo, ale, sice, ale v čem byl jako Klíčový jako pro Barcelonu? Kro, Hele, kromě, mělo... A víš, a on ani, víš, když už se řekne, tak třeba ten Vinga aspoň pomáhal v Lize mistrů, a k čemu pomáhal Gavi? Jasně, že Gavi. V já, Lize, víš, tam, tam hrál, já vím, že Gavi ale, prostě byl v té nejhorší Barceloně. No, v rokej, právě, kedy, já přesně, souhlasím. a i, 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 týmově prostě byli v píči, však v Lize se jim nedařilo. Uh, ale potom v... se jim daril, že skončili druhý nakonec. A tak kámo, neskončí druhý ve Španělsku, týve, tak to nevím, co by museli dělat. Ako, já s tím souhlasím, hodin, ale zdravím, že, byl Gavi na druhém místě, já bych som s tím neměl absolutně žádný problém. A to teda hmm. fakt si nenahrávám nějaké srděčkarské barcelonské body. To no, bych ho tam už jen no. Ale Alebo dobré, a kdyby byl teda v top trojke by byl? Byl by asi na pomezí, by za, za, za mě, já jsem teďka nevím, co to za další, ale určitě by, by tam byl... Je tam to... například Virc, ten se zranil, je tam no, Adejemi, Saka, Gravenberg, jakoby Guardiol, Mendes, Bellingham, Musiala. Ten sa Saka Saka určitě. Saka asi za mě druhý. A potom trojce Kamavinga, uh, Musiala, Gavi by, by byla o třetí místo. Asi kdo z nich by byl třetí? bylo ve finále skoro jedno. Já upřímně bych preferoval Musialu, ale kdyby tam skončil někdo z nich, to už bylo prostě plus-minus podobně. Ale první jednoznačně Bellingham. Jo. To tak, jak, jednoznač... tak, jak samozřejmě bylo vítězství Benzemi ve zlatý míči, tak stejně samozřejmě bylo vítězství Bellinghama v té Golden Boy nebo Trophy, prostě v tom mladém hráči. Su, su, souhlasím, že prostě za Bellingham byl Bellingham pardon, a ten druhý, jak by to bylo, dám bych, že Gavi, druhý, třetí, Kamavinga, čtvrtý, Musiala, pětý Saka, uh -huh. lebo, tak písem by si byl OK, ano. Hmm. může být, souhlasím s tým. Hej, a či už je Gavi druhý alebo Kamavinga, to už také, je, ja, Ale, ale vyhrát to jedno, jednoznačne mal Bellingham. určitě, je očom, Čom, o čom. Určite, no. je o čom. ten Borec má 19 rokov, ale hráč, měl mal 35. <laughs> hej, a prosím taký, má, taký má prehľad. Jednoducho mě príde, že fakt ten Borec jako keby uh, sfalšoval občianský, ale on fakt nemal 19 to, to, to je, je neuvěřitelné, za kým přehledem. Ako... absolutní král a hrál výborně. Minulý rok a není to tak, že by to bylo za letošní rok, prostě koukáme čistě na tu minulou sezónu a to Fact. bylo absolutně bezkonkurenční, jakože tam fakt není o čem. I zároveň vliv na klub a tak dále prakticky ve všem, jakoby víš, že kdyby Gavi a i třeba něco vyhrál, tak by se řekl, že OK, tak i třeba nějaký trofe, ale úplně jako no chance, že prostě tady Bellingham, to... to to jako absolutně nerozumím, absolutně tomu nerozumím, nebo takhle rozumím, je to prostě marketingová věc a Gavi Španěl a je z a Barcelony a, a, to prostě buďme k sobě upřímní nebo ne, tak hráči Barcelony a Realu Madrid prostě vyhrávají tyhle soutěže, protože je to jsou marketingově na tom líp a to je i důvod, proč je Levandovský do Barcelony, protože tam má mnohem větší šance vyhráli ne Ligu mistrů, ale zlatý míč, mnohem větší šance. S těma výkonama, který předváděl v Bayernu, kdyby je předváděl v Barceloně, má tři zlatý míče Levatečka úplně v a, to je, a, a, nebo v Realu Madrid, abyste si to nebrali, takže je to na Barcelonu. To je úplně jedno. Jestli by taký výkon nepřevládil v Realu Madrid nebo v Barceloně, má, zlatý, má tři zlatý míče, easy. Takže to, to jenom k tomu. Souhlasím a já vám dodám, že některý lidé písali mi tě, že no takže o Copa Trophy rozhodují vlastně vítězí zlaté lopty, že oni to asi vědí a lepší jako vy. Ku všetké úctě hlasují o tom vítězí zlaté lopty, který možná některé ani fotbal nesledují hlasuju o tom novináři, kámo, který... Tam... Ne, o tomto hlasují, o Copa fakt vítězí Zlaté Lopty. Myslím, že iba. Fakt? A jako tak jaký vítězové Zlaté Lopty? Jako bývalý? No, Modrič, Ronaldo, Messi. Ja, takhle, ok. Tak se mi vidí, že o tom tak se to, rozhoduje tato trofej. Mm -hmm. okay, okay, A prostě, o, o, o čo tam jde? O čo tam jde? Vy si myslíte, že Ronaldinho v paraguajské věznici pozeral, jako hra Gavi? Mm je to prostě hráč Barcelony, tak tam akoráš. Prostě, tu si ještě myslím, že ty novináři by mali oveľa možno... A ty novináři kámo jsou úplně taky v prdeli. Ale jako Vy, Podívej, že, tam, někdo hlasoval, snad kdy to bylo, jak zveřejně to hlasování, z to nepamatu, ale že... tam dávali úplně nějaký random jméno na první místo, vole snad Aubameyanga nebo někoho takového. Jo, to je staré hlasování, já rozumím. Víš, to, prostě, a, pak to ber vážně, když je Aubameyanga na první místo. Ako to je také starší hlasování, které se už každoročně objavuje mm. na internete, ale jako ja chápem, o čo tam ide. Ale teraz už to zmenili, že vlastně myslím, že iba prvá stovka, alebo nějak tak hlasuje tých mm. krajín, že už žiadne ty Sri Lanky nehlasujú, čo ani futbola nepozerajú, ale poznajú, kto je Messi a tak to dajeme Messi mu, hey. mm -hmm. Jo, jo. Takže jo. Asi, asi, tak, no. Jo. Čiže zhodneme sa tu, že jednoducho vítěz mal byť, mal byť jednoznačne Bellingham. Jo. Rovnáko, ako jasný vítěz pri tom Bránkarovi Kurtu a tam se to naštěstí i udialo. Mm -hmm. Ale vravím, Ederson, Alison. za mě teda jednoznačně nemali být ani, ani před Hej. <laughs> ne, to už ani jeden z nich neměl být v top 5. Dobré. A pojďme teda na tu zlatou loptu, oficiální vyhlášení. Mm -hmm. uh, nevím, ako to půjdeme, nějakou odzadu půjdeme, alebo... Já ja bych asi ne, nejl... no chceš pro celou 25? -ku? Ale Já bych to... možná začal od začátku, spíš tak ono hlavní budou asi ty naše, ten náš zlatý míč, ale jakoby reakce na to Benzema prostě jasný vítěz, tam není o čem. Tam se zhodněme. Tam druhé... druhé... kdyby ke... Benzema, tak to by byl snad jeden z největší škandálů z no, lopty. No to asi, no to určitě, jo. Uh, potom druhý Mané, absolutní skandál. nechápu, za co. To je kámo za to, že se to s Liverpool nedaří. To jsem no, přesně napísal, to prostě... napísal do naší skupiny. Já jsem to přesně napísal do naší skupiny Premier League. Máme uh -huh. skupinu Premier League, já, Ljubo, Dan a Johnny. Tam si sem tak píšeme nějaké tyto všelijaké jokey, hlášky. <tějí> a prostě jsem přesně povedal, že Mane je tam preto, že jednoducho prestupo do Bayernu a teraz vlastně, že se Liverpool nedarí tak za to, moho, za to může môže Mane, že odišel, tak teraz hypujeme Maného. Maneho. Samozřejmě Samozrejme, ja viem, Mane vyhral Africký pohár národov. Mm. Či už to nejako viem, že Luky už určite kýve hlavou nejako, že... <coughs> Ale prostě vyhral to, OK. Musí ho to v rebičku trošku, samozrejme, akože vystreliť. Porazil tam Salaha, získal nejaké trofeje, OK. Vyhrál League Cup s Liverpoolem. Vyhral League Cup s Liverpoolom, tiež veľká trofej. No, ale jednoducho, aj s týmito trofejami, aj tým prínosom, který robí pre Senegal jako štát, ale to je iná nějaká trofej, to by se nemalo vůbec rátať. By byl hmm. Sané schválný. Ja keď si pozriem, miesto dělám Saného, já vám to prezradím. Saného nebo Maného? Uh, sorry, Maného. No neříkej to, to neříkej, na jakém ho máš. Ale já ja ho nemám ani v prvé desiatke. No já ja, ja taky ne, ale neříkej na jakém. Dobre, to je v našem pořadí. Potom. Ale já ja ho nemám ani v prvé desiatke. že to hovorí všetko o, o Maném, který po rokom sedět na úkor Luisa Jaza. No to je... To, to, to je prostě asi zodpovedajúce. Jo, to, to já vůbec nechápu, <coughs> jak se tam jako dostal, to je prostě jako úplný nesmysl, to je... Já jsem to... ani ráda, že by on mohl být v prvé peťke, no to vůbec... ani mi to nepadlo. Vůbec... Já moc nikdo nepočítal, to on se tam objevil a všichni vtf, že co to je, co tam dělá. No právě. To nechápal ani on, kámo. On podle mě si říkal, že vtf, že co, co jim bylo. Sám Mané si to musel říct. To on určitě si, si řekl, řek, jo, letos bych mohl být druhý, to byl můj nejlepší rok v kariéře. No právě. To, to, je, je prostě úplná píčovina, že jo. To on se to díval, on, ty píčo, tak co jim je hej? Jo, ale tvář že si prekvapený, tvář se si prekvapený. Ne, si, <laughs> ne, si. jo, ale a tak, potom třetí, Tretí, Kevin, čtvrtý leva. Já osobně bych som dal levu, před dal levu pred Kevina ale osobne toto nepovažujem a za nějaký brutální že škandál, jo. ale za mě teda leva all the way před Kevinom. Jo, hey, jo, ale, taky. taky. Ale akože, tak keby byl Kevin druhý, leva tretí, tak poviem si OK. Jo, ale, v klidu. Ale, a ten Mane je tam fakt jako oko. Úplně, akože, ako pesná Úplně. oko. Úplne. Akože, může ako môže pred Levandovským? Hmm. To niekomu kvalitne zajebalo. V piatý Salah, ten sice mal horší, horší druhu polku sezóny, ale on mal, on mal brutálný úvod a prostě byl nejlepším hráčem Premier League. Měl nejvíc golů i nejvíc asistencí. Ano, asistenci, ne? přesně tak. Akože, ako může být Mane před ním? Len kvůli tomu africkému poháru? Chápeš, že to je úplně nezmysel. Kámo, já si myslím, že Mane, tam je fakt díky tomu, že prostě Všichni dávali Benzemu na prvního jako na první místo. Ale já si mm -hmm. myslím, že normálně drtivá většina uh, všech afrických hlasujících, těch novinářů. Tak prostě tam všichni dali má na první, protože vyhrál africký pohár. A v Africe je přirozeně zajímá africký pohár. Takže ho tam podle mě všichni narvali na první místo a proto skončil jako vysoko. Že ty Evropské ale... by ani nenapadlo, já si myslím, že v těch evropských nebyl ani v prvních desítkách a tak. Ale otázka, ale... že kolko tam bylo afrických hlasů, lebo vrajím, že má být nějaké úpravy, co se týká. No toho ale, ale hlasování. tak dost, že jo, jakoby. Víš, je, to, je, to, možné, že keď dávali Maného Salaha na prvé dvě místa no. a potom tretího tam dali někoho tak... Taj, no, je to tak. No, tě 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 je, to možné, no. Trofej sympatí úplně, no. Je to, je to možné. Každopádně 5. Salah, 6. Mbappé, 7. Kurto a 8. Viny. Keď si podáváme Vinyho s Manem, tak povedzte mi, v čom byl Viny horší jako Mané? Absolutně v no, ne, nebyl horší, absolutně ho přejel Viny, že jo? Takže jako Viny byl jednoznačně mně lepší. So, jasné, máně, úplně určitě ano. Můžeme pokračovat dále. 9, Luka Modrič, to nemáme. Tam jako čů hodnotí 10, Haaland, 11, Sony. Haaland zim... ha -ha třeba je za mě úplná píčovina na desátéj. Však šik měl za víc gólů než Haaland. On prostě Haaland neměl tu. Tuto... To se zase hodnotí letošní sezona, ale Haaland minulou sezonu já... ne, že by měl špatnou. Já například Haaland je vysoko, protože Haaland dal strašně veľa gólou i v Lige Majstrov. Jo, já a... vím, má tam celkem okolo 30 gólů, ale prostě jo, vem si hodně. už jenom to, že v Lize dal Patrik Šik víc gólů, jak on. To je sice pravda, ale já mám, popra já mám Halanda dost vysoko. Já ani ne z tu minulou sezonu, protože kámo byl tam ranec zraněný a, a jakoby nebylo to zas tak extra produktivní prostě, no, takže já ho, já ho nemám v první desíce teda vůbec. A v první setkání ani já ho nemám no, ale já ho mám jakoby vodost jako vejš, no. jako mám ho, mám ho v tom celkovém výběru, to zase jo ale za mě Háladová minulá sezona nebyla dobrá ale je to takový, že prostě za mě i to hlasování je hrozně pozdě prostě ty hlasuješ čtyři měsíce po konci sezóny, nebo pět měsíců mm. potom, mm. vyjde to hlasování a lidi už mají v hlavě tu současnou sezónu, takže to že třeba prostě Hálant je mega dobrý, tak se to teďka jakoby hrotí, že, že je teda vysoko ale vlastně ono se hodnotí něco, co bylo před 6 měsíci nebo před pěti měsíci skončilo. Dnes za mě jo. by to prostě mělo být hned, že skončí sezóna a hned by mělo být to, to vyhlášení. Mě vůbec nedává smysl, proč je teďka vyhlášení. Teďka to, to je úplná. Jako já chápu, že to bylo z minulých let, je to také nastavený ten datum, ale za mě by, když. A nějaký sezóna... marketing se tam musí urobit a možná i oči, jak se pověm, Budu v letě nějaké volt píkat, vždycky. Asi jo, euro, asi jo, Hele, píraka, ale tak by to bylo na začátku sezóna. sezóny? tak je to v pohodě. To mě mm. přijde... A to je taková specifická sezona, pro mě oni tam právě chcou vždycky zohradnit i ty olympiády, World Cupy, majstrovství Evropy mm. v letě do budoucna. Mm. Takže asi, asi, takto. Čiže můžeme jít nějako, nějako ďalej. 11. Sony, 12. Mahrez, 13. Haller, čo na to vravíš? Kamodol, Ranec Gull v Lize Jakože... Já souhlasím, je, ale za mě teda... Jako za mě extrémně vysoko. Afrika je, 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 jednoducho hrá svoji úlohu. Ještě jednou? Afrika. Taky, taky. A se, já ho teda nemám ani v té 25. Ani já. Ale, ani já ale, ale, ale to je proto, že prostě dával goly uh, v, um, v holandský deze a to za mě prostě není, není jakoby... Za mě trošku ale určitě ty strdička. no jasně, ta, ta, je jasný. A samozřejmě my neprajeme Hallerovi nic zlé, A to v žádném prostě případě to my nikdy nekomu nepřejeme nic zlého. To, to, je jako s Eriksenom, hej? A, a, alebo s tím to, aj s Kierom, my se z toho rehotali. No jasně. Že jednoducho, máli mu dát jako špeciálnu cenu, s tím jsme byli OK, mm -hmm. ale jednoducho... Ale, ne, nerval, ale takhle, hele, ten Kier, a Haller jsou dost rozdílný případy. Kier tam absolutně neměl co dělat. Ten byl úplně v píči. Ten tam byl čistě za Eriksena. Ten tam nebyl za nic jinýho. Ale u toho Hallera já osobně jsem ho tam nedal, ale dokážu to pochopit, protože má tam prostě 8 zápasů, 11 gólů v lize mistrů. A to je fakt hodně. Souhlasím, že bylo to také, že na výkonoch, ale určitě tam zafungoval tento faktor. Určitě. Ja to musím povedať, hoci nie sa na... to hnusí, čomu, čo, mu ja tak nechcem byť úplne, že vyzně, že som úplná špina človek, ale jednoducho mm. a je to také problém mě zrkadlo, že vidíte, ako funguje zlatá lopta, že jednoducho zohrávajú tam úlohu aj různé príbehy, mm -hmm. životné situácie, rovnako ako s tým manem, ktorý tam pomáhá tomu Senegalu, rovnako s Hálerom, a či už to bylo aj roky, Kier, mm podobně. Je to. Jednoducho tak. nie je to cena, ktorá odzrkadluje iba výkony. Čiže opäť možno platí to, že nezáleží iba ako hráte, ale možno nezáleží aj to ako vypadáte. vyzeráte, ako hráte, alebo za koho hráte, vlastne pardon, a ako vyzeráte a tak ďalej, aký máte uh -huh. marketing. Cel som určite. Každopádne no. no. halerovi že máme skoré uzdravení. 14. Fabinho a Rafael Liao, to je přesně to, co jsem měl, 14. Rafael Liao, jako vyzeráte, jaký máte marketing, jo. nerozumím, co bude robí na 14. místě. No co vůbec já vůbec tý nominaci? Já ja ho nemám z... ani v 25. Já ja ho nemám vůbec, som to se, ani by mě nenapadlo, že by ho dal do toho seznamu. Přesně, ani, ani On má dobrý úvod letošní sezóny a minulý rok jako ne, že by byl nějak tragický, ale nebyl ničím extra special než někdo jiný. Ako on byl vyhlásený, myslím, za nejlepšího hráče série A, ale za mě nebyl například určitě lepší jako Tomori. Kámo, to v žádným případě nebyl lepší než Tomori. Takže Liao no, prostě máme tu další marketingovou figurku a tím nechceme povídat, že jednoducho je zlý futbalista. Rozhodně ne. Ale on to ale dostal kámo? ranec za úvod letošní sezóny. Je to jedno. Jednoduché to za minulou sezonu nemá tam co No já vím, já souhlasím, že nemá, ale že prostě zase se zohlednilo to, že teďka má formu, teďka je v hypu a, a, bylo to ovlivněné určitě, určitě i tím, ale absolutně tam nemá co dělat Leo. Za, za, mě tam nemá jako co dělat ani Fandike a absolutně nechápu, proč tam je Fandike a není tam Matip. Jako to, že tam není Matip, který mu mohl sezonu naprosto jednoznačně lepší, je úplný skandál taky podle mě. Mhm. Mm to, to, je to je úplný nesmysl. To čistě kvůli tomu, že Van Dijk má lepší jméno, ale jako on nebyl v ničem lepší než Matip. Já ja například Van mám v první 25, přiznám se. A, a máš sa. Samozřejmě. No dobrý. Tak a vyšší. Je. Ok. To by, jsem si ja... išel, to by jsem si úplně odporoval, keby som Matipa nemal uh, před Van Dijkom. Já už jsem se že tam... Že ne, tam ne, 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 ne. ne, Já Van mám v první 25, ale jednoducho nemám ho určitě vyšší jako Matypa, že to by nedávalo zmysl. No, ok našťastí. Casemiro <laughs> tiež sa môžeme že by hral z Levre, ale Madrid, ale jednoducho já ja ho úprimně nevidím. Ak sa na to pozrieme, tak Fabinho má byť prvý najlepší defenzivní záložník, druhý má být Kasemiro. Pri Casemirovi sa pýtam, že OK, už keď, už keď ho tam dali, OK, ale kde je Rodri? Sorry. Jo, za mě ja, ja tam... all the way road mm. jsem měl jednoznačně měl taky skvělou sezónu. Jako. Mm -hmm. Čiže já tomu nerozumím, si vzpomeňme, že Kasemiro byl často je fanouč, měl odstřelovaný, že radši měl Vinga. za mě tam, či... tam Kasemiro nemá co dělat v té 25. Či... čiže já ho těžím 25 a bravím. Já si vždycky povím tak, že OK, je tu tento hráč mm -hmm. a potom si povím, proč tu není je... například Rodrik, který byl lepší. Proč tu není Kimi? No, Kimi tam je, ale on je nějak 20 něco. 25, úplně ani, ani hlas nedostal. Dušan Vlahovic 17. místo potom je tu Dias, to je tiež totálný nezmysel absolutně však ten Borec dal za Liverpool 6 gólů. nič to je prostě další tam byl půl roku odehrál 20 zápasů a dal 6 gólů a 5 asistencí to je prostě to je úplně to je zase čistě jenom že vlekl do Premier League a prostě tam a dělal hezký kličky Jo, a makal. Akože, to je dobré, že makal, ale jednoducho Diaz na 17. městě je, vole. je totálny výsmech. Hej. 20. Roncek, 21. Hurricane, 22. Trent spolu s Philom Fodenom a Bernardom Silvom. Keď si predstavím, že akože Bernardo Silva je 22. Hmm. a Diaz je 17. To je totálny výsmech futbalu. no, no úplně. Totálny výsmech futbalu a i Phil Foden. Jo, ale mňa... Fodon tu minulou sezónu jako určitě měl lepší než Diaz, to je jako neporovnatelný, ale letos je dominantnější Foudon než minulý rok. Určitě ano. ale Letos vási. je fakt úplný zabiják, jakože letos, uh, letos je ne nechytatelný, ale ten minulý rok byl dobrý, ale nebyl úplně jakoby nějak brutální. Já ho mám když mám 25. -ky. Já si ani nejsem jistý, já mám pocit, že já ho tam ani nemám v té 25 a potom ty posledné města jsou Kimich, Maňan, Rudiger, Kancelo, Enkunku a Darwin Nunez. A ten Enkunku, kámo, jakože on je takhle vzadu, to je úplná šílenost. jako já ho mám extrémně vysoko a za mě je tohle úplný bullshit, že on tam není. To je čistě se kvůli jménu. Kamu jak Rafael Leao může být do prdele, vole je, 14. a Enkunku nedostat ani hlas a být 25. Rozumím. To nemá s fotbalovým rozhodnutím absolutně nic společného, vůbec nic. Když uh, Nkunku má asi čtyřikrát tolik, uh, když se čteš jeho góly a asistence, jak má asi čtyřikrát tolik jako Leao. Jo. A to Leao je jakoby ofenzivnější hráč, nebo jeden je křídlo, druhý je ofenzivní záložník, fuck it, i kdyby měl bylo to... Ale staré. Nkunku často i běhal v útoku, Jo, jako ale to, jo, Ale to není to klasický útočník. To je to je jak Havers, že jo, nebo něco nie, takového. Je to prostě jedno, prostě ofenzivná pozice. či hrál už toho second strikera, strikera, pravé křídlo, pravou desítku. Hmm. Je to jedno, prostě borec. To totálně zdrtil v minulé sezóně. Já vám schválně otvorím čísla. No já ja, uh, já ja mám napsaný kámo. Vy, enkunku, 20 to... plus 15 v Bundesliga. No celkově měl 35 a, osu... a 35 gólů, 18 asistencí. Čo ti dává? A to mi řekni, jak tenhle borec, jak kdokoliv z Bundesligy může být výš jak on, kromě Levandovského samozřejmě. Měl za minulý rok. Nikdo. Absolutně nikdo si nezaslouží. 35 být, plus 18. To je šílenost. To je absolutní šílenost. A to, že tam dáš nějaký takovýhle jardy, jako je vole ten vole Diaz, Leao a, a, podobný, nebo i ten Haaland. Jak kurva Haaland může být vejší než Enkunku? To je úplná sračka. No jasně. Ten borec zvolasím. nemá nic to je, on je to klasický útočník, který prostě jenom dává góly a má jich míň než Enkonku. A asistencí úplně, že jo, tak tam je to úplně to. Je prostě, mm -hmm. a Haaland nebyl v ničem lepší. Neměl větší přínos pro hru a záložník dal víc, byl i produktivnější. Víc gólů, víc asistencí, větší přínos pro hru. Prostě absolutně ve všech ohledech hálanda zdemoloval, akorát se mnou jmenuje Haaland. Je to byl rok jenom já připomínám, že řešíme minulý rok. Je to za minulou sezonu. Letošní sezóna má přesně 0% hodnotu v téhle anketě. To jenom, aby nás někdo potom nechytal za slovo, že oh, Holandu vy teďka daří se střelí unity, tak jste a proto ho neváte rádi, protože ničí Premier League. <coughs> tak my to víme, my ho chválíme, je famózní, ale hodnotíme minulý rok. Je tak. Takže absolutní skandál a a tak no. A i kancelokámu, že je takhle vzádu, je podle mě úplně nesmysl, že ten bude sně úplně brutální sezónu. Mhm. Mm já ho mám trošku vyšší, zní úplně vyšší, ale mám ho vyšší. Jo, já taky, já, já nevím přesně kde, ale vím, že ho mám jakoby v první dvacíce. Mhm. Mm já taky, já taky. Yes. Ale tak jdeme na, jdem na naše hodnocení zlatého míče? Mhm. Mm já jsem tu nějaké změny robil, lebo jsem tu mal pár, uh, kancela jsem zabudl právě, teda jsem ho tam musel šupnout, Aha, lebo hovorím... Prvn... Okay nebo některé jména mi asi vypadli tak som Prvěle, jsem pozal, pro to jsem tam na kancel, on tam musí být, on tam musí být. <laughs> to jsem tam tak dopísal. To Můžem je opravuje, kůrila. já, 25. místo. Uh, já jsem si nevypisoval čísla jako ty, popravdě. Uh -huh. Protože jsem na transferu, když tě nájsť najít uh, nějaký zdroj, kde by byly aj góly, aj asistencie, aj za Ligu majstru, aj za Ligu. Co? Však to máš normálně, to jenom otevřeš. A ty skúkal na mobilu, ne asi. Ne, na počítači nebolo to tam nikde. Kámošek to normálně otevřeš. Tam je iba za kalendárny rok. A potom Není, tam byly boli... ty si kár. A potom tam byly góly a asistenci, ale byly tam iba ligové súťaže a potom Ale bolo... pičovina. však normálně dáš hráče, dáš stats, potom dáš uh, all seasons a tam ti vyjedou. No ano, ale to musia po hráčoch. Ja som to chcel si urobiť nějaký, že zoznam, jo, že by a som videl v, aha, viacerých. Okay, a, tam ne, to je iba... Ledoklad, že každý hráč a tam boli iba ligové súťaže a potom nějaké poháry a Liga má to tam nebola začlenená. Hmm. Takže nepoviem, koľko mal, ale <coughs> já mám na 25. mieste Harry Kanea, ktorý měl okay. mal sice nie dobrý úvod, následne, ale opäť sa brutálně chytil, nazbíral gólíky, atakoval najlepšieho strelca skoro no, oh, okej, okay, na Salaha, teda Nasbíral tam velký počet asistencí, ťahal Spurs, 25 -ka Harry Kane. Vidíš, uh, <laughs> já tam Kejna mám taky, mám ho lehce výšné o moc. Uh, moje 25 je Tomory. Mm. Uh, za, mě, za, mě, výborná sezóna, uh, nejlepší obránce série A za minulý rok. Vyhrál s AC. Byl Bremer, Kul. pozor, byl Bremer vyhlásený. Jo, ale za mě je, to byl prostě to Plus vyhrál, vyhrál i titul a prostě výbor, výborný výkony a za mě za mě si to zasloužil. Chtěl jsem ho nějak dát do té 25. -tky. Musím přiznat, že jsem u něho vejš a postupně jsem tam potřeboval narvat jiný hráče, takže jsem ho trošku vyházal, ale musel tam zůstat. Takže, takže nakonec 25. za mě Tomori. Já jsem ho mal těž na pomedzi a keby jsme robili možno prvou 30. jako má zlatá lopta, Tomori by tam bol. Uh -huh. Ale tým jako jsem musel těž některý hráč tam povyházovat postupně, tak jsem si povedal, že Tomori ho tam nakonec nedám, ale byl tak na pomedzi 25. Uh -huh. Možná i 26. -ty by bol, hej, keby, yes. keby to robíme takto. 20 čtvrté, musím tu pomenit číslo. Já mám Trenta. Ok, tak který za mňa... mám vejště. <coughs> já Trenta nemám vyššie, já si vzpomínám právě těž na ten mě velmi podarený úvod, kedy Trent jednoducho v úvodě sezony nehral až tak dobře a těž se rozbehol až neskôr. Hmm. Uh, mal jsem ho vyššie, ale potom jsem si povedal, že uh, jednoducho pred kancelou mě, ale to také jednoducho je to, je to můj nejlepší pravý back Čiže v nějaké ideální zostave by trend byl nejlepším pravým bekom. Ale jednoducho v tom rebríčku tých hráčů jsem ho dal nejako, nejako, nejako 24. místo, Nevím, možno asi kvůli tomu úvodu, který fakt, když si vzpomínáte, tak minulá sezona Trenta v úvodě nebyla až taká dobrá. Hlavně ta druhá polovica potom byla samozřejmě brutálna. Ale kámo, pak byl fakt brutální. No? Jakože já ja ho mám teda vohodně vysoko. Jakože fakt vohodně. Aha. A oh, před kancelom? Ne, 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 ne kancel, kancel je před ním, ale jakože já mám oba dva hodně vysoko. Aha, aha, tak já jsem se teda se na těchto krajných backů trochu vysral, dal jsem je nějakou nižšie. Ale, ale zase, promiň, že ti toto skáču, ale teďka koukám, že Arnold je můj jediný pravý bek, levý bek tam, mám dva kancela a ještě jednoho. Koho tam ještě máš? No, uvidíš potom. Ale... A já jsem kretin, se teda ospadlňujem. Já kancela mám zoznamy, ale mám ho hodně vysoko. je <laughs> to <laughs> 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 ty vole. OK, tak Trenta už nechám 24. a někoho dopíš na 23. Teraz pozerám, že ty kuku, jak to je možné, že kancel 19. Dobré. Já mám ho vyššie kancela teda, dobre, takže jedno miesto si tam musím ešte dopísať. Takže ale Trenta už nebudem hýbat. za mě lepší pravý back, určitě ano, ale jednoducho vyšší je za ten úvod sezony určitě teda ne. Yes, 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 yes. Uh, já mám to 20, Počkej, já jsem to. já mám 24, yes, 24. mám Ronska. Mhm. Mm Uh, tu minulou sezonu měl fakt dobrou United táhl, byl tuším snad třetí střelec bunde uh, Premier League nebo něco takového, celkově má tam prostě 24 gólů, což uh, ve, všech, ve všech soutěžích a fakt v United, který byly tragický a hlavně uh, fakt dával góly v situacích, kdy to United nejvíc potřebovali, že to prostě nebyly góly na 3-0, na 2-0, na 4-0 ale já si pamatuju v té skupině United by neměl šanci postoupit. Pak si pamatuju Hetrick prostě, no byl to Hetrick s Tottenhamem, mám pocit, že to bylo Tottenham. Bol, bol, bol. No a, a, a spoustu dalších takovýchhle zápasů, kdy, kdy Roncek fuck United stahal a veš si to za mě nezasloužil už být, protože tam byli hráči, kteří měli lepší sezónu jak on, ale v té 25. se mu za ten minulý rok mít musel, takže za mě 24. místo Ronaldo. Má, máš ho mm. seznamu? Jo, za chvíli je, ale mm -hmm. teda jsem právě právě robil... Ne, vlastně ide teraz, sorry, lebo jen 23, ne? Jo, 23. 23 a 23. Cristiano Ronaldo. 23. Cristiano Ronaldo, myslím, že si to celkom pekně pekne zhrnul. Jednoducho číselně nejlepší deviatka minulý sezóny Premier League. Ťahal United, nedarilo se, Roncek byl stroj, dával góly, pokoril rekordy, samozřejmě rekordy jsou za nějakou dlhšiu dobu, ale aj tak. Přišel do Premier League v poměrně starom veku, zbúral Premier League, nemůže nikto povedat, že ne jednoducho fakt, když keď mal Ronaldo zlú sezónu, tak potom akú sezónu mal právě Kane, akú sezónu mal Žota, akú sezónu mali ďalší iní útočníci, hej, takže za mňa Ronaldo jednoducho nejlepší deviatka miluje sezóny Premier League, 23. miesto. Yes. Ja mám 23. Maréze. Ty vole, tak ty máš Maréza, kámo, hodne teda. Hmm. Já ho mám kurva vysoko. Kamo hmm. já, já ře... byl měl, měl dobrou sezónu, ale ta Kao konkurence tam za mě dobrou. byla vysoká, a nebo já si myslím, že já tam budu mít asi i víc defenzivních hráčů, než tam máš ty možná. Je to možné. Je to možné. Takže a mě, já prostě ne, víš, před koho jsem ho tam měl dát? Před Pedriho. <laughs> ale zkrátil si dovolenou Mares. Ne, takže nic. Ne, ne, ale, ale Mares, měl Mare super sezonu. chtěl jsem ho tam určitě dát do té do tý 25. Byl produktivní, letos mu to tolik nejde, ale tu minulou sezonu byl fakt dobrý, dával tam i důležitý góly. Vlastně z toho šíleného comebacku Realu, tak on by právě poslal City do finále Ligy mistrů a, a spoustu dalších zápasů, kdy fakt minulý rok se mi líbil. A dost možná to byla i jeho nejlepší sezóna. Určitě nejlepší za City. Od tý, no za City určitě. A lep, lepší byl asi jenom, když, když Lester vyhrál ligu. Premiéry. Možno Možná ani vtedy. Možná, možná ani vtedy, no. Takže, takže určitě Mare je skvělej, u mě 23. místo. Mm, já pokračujem 22, mám tu dalšího hráče, teda United, ale to je Dechea. Já jsem okay. to vrával, že, já jsem že byl za mě v minulé sezóně druhý nejlepší golman. A tak. já si, za tím, za stojím prostě, že fakt byl Dechea druhý nejlepší golman. A <laughs> to je fakt, lebo... když si když keď si spomenie, keď čo on pochytal v minulé sezóne, ale to já ja nie nějaký nejaký decheu fanoušik, ale za mňa bol fakt decha v minulé sezóne famózny. Hmm. Fakt, to... já ja vím, viem, že proste krátkodobá pamäť, člověk si možno nepamätá až tak dozadu, ale já ja jsem bol z decha, ja som celú sezónu minulú chválil decheu, s výnimkou teda vykopávania lopt, ale čo on tam pochytal, fakt nebyť decheu v minulé sezóne, hmm. tak nie, že sme 6, ale sme 14. To, to, byly úplně nezmysly. Jo, jako, jako asi s tím, no ne, ne já, já, mě by ani nenapadlo tam Dechy dát, protože za, za mě prostě... Za mě bol Dechy a druhý nejlepší golman. Za zvonu. mě nebyl lepší než Ramzdin nebo Chosesa, ale to už je jakoby, to už je asi věc jako detailu. Já, jako, já bych ho tam určitě nedal. To je asi první jméno, se kterým jako fakt, že, že bych s tím fakt nesouhlasil. Co tam zatím jakoby máš. No, já uh, ja se... som tu chcel mať dvoch golmanov, samozrejme mohol som tu pridať nejakého iného hráča, protože uh -huh. som si zoznam golmanov a bal som si prvý golman, asi nemusíme skrývať meno, Kurtova, ten tu jednoducho bude asi u oboch, uh -huh. prvé Kurtova, druhé meno a teraz som si dával Dechea, Maňan, Ramsdale, tu byla za tá trojica, ktorá superila, chcel som tu dát jedného golmana na viac, uh -huh. tak som si z tej trojice vybral vybral Decheu, který chytal celou sezónu, nebyl ani zraněný jako Mane například, mm. a když keď Máňa vyhrál vyhral titul, zase nevrajím, že ne, Dal som si Decheu a povedal jsem si, OK, tak chcem tu mít dvoch golmanov, mm. aby som nebyl taký, že iba tu dám hráču a golmanov neocením. Tak som si napísal teda Decheu na druhé místo a robil som si ten, teda, ten zoznam tých hráčů a som si povedal, že kurva veď nemůže být Dechea za Ronskom, keď bol Dechea lepší ako Roncek, podľa mňa. Kámo a... Jako za tebe bylo Dechea lepší než Ramsdale minulý rok? Jo, Ramsdale byl teda druhý. Ramsdale měl brutální úvod, krásné zákroky, co se týká uh, těch efektů a toho. A ale všetkého. i hra nohou, kámo, to je furt součástí. Samozřejmě, jako, samozřejmě. Já, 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 bych celé ale... Decheu nedal určitě před Ramsdale, jakože mh, jako stoprocentně ne. Mm -hmm. To je ale. To, ale to věc prostě jako názoru. No. Já to mám jenom jednoho golmana teda samozřejmě mm. ale... já jsem jsem si myslel, s tým, že bude mít dvoch, jo. že aj keď na úkor nějakého ofenzivnějšího hráče, který má možná lepší čísla, ale chcel jsem mít dvoch. Ještě lepší čísla než těch a prostě... Prvý byl Kurto a potom jsem právě zvažoval okay. tu okay. Ramsdale, Dechea. A pozval jsem si Dechea. Jednak mm. pokročilé statistiky, čo týká chytených gólov a gólov, které mal chytiť, mm. Dechea prostě patril k nejlepšímu na světě. Takže za mě yeah. Dechea primárna funkcia, chytáme góly a fakt Decha v minulé sezóně chytil nezmysly, nezmysly, nezmysly pochytal. Takže dáme Decha. Jo, já s tím nesouhlasím, ale jdem dál. Uh, 22 mám Kejna, který ty jsi tam měl. Uh, 25 jsem měl Keina. Jo, ty jsem, ty měl 25 -tě. já ho mám na 22. Měl... Ty jsi máš Kejna před Ronskom, hej? Jo, mám a mám, mám, ale to je asi i tím, že on tam měl víc asistencí, že Roncek, Roncek tam má tuším jenom, kde to je, má tam jenom 3 áčka plus i, i, i golu dal Kane víc, jako ne v Premier League, ale obecně ve všech soutěžích tam dal těch golů víc. Roncek, Roncek dával sice důležitější, ale, ale mám tam, mám tam Kane že prostě byl takový komplexnější a je to tam, dost to bylo tím, že jsem koukal na ty asistence u toho, mm -hmm. takže, takže Kane 22. Já mám 21 prvého defenzivního záložníka, celkově tu mám teda troch, ktorí jsou velmi blízko pri sebe. No a začínám teda tým třetím nejlepším, který byl za ten liverpoolský a to je Fabiño. nesouhlasil jsem mm. s jeho vysokým umístěním za té loptě, že byl nějaký 14. či kolky tam byl mm. s Liao, to byl za mě prestrel. Za mě teda nebyl lepší jako Kimich a Rodri, ale patril k tomu nejlepšímu, čo má Liverpool podle mě v mústve. A napriek tomu, že v nějakom zápase sem tam střídal šiel dole a tak, ale Fabiño byl fakt minulé sezóně Premium špičkovým hráčem, takže 21 Fabíno. Jo, za, za mě byl taky velmi dobrý, ale do nominace to podle mě nezasloužil. Já, já tam mám dva defenzivní záložníky, Prá, mm. Právě Kimicha z Rodrym, a který mám o trošku vejš, ale. Nebo, no takhle, to se dostanu se k ním. Každopádně 21. místo mám, mám Haalanda ty tak já hodně. Já liš, vím, jako já ty... vím, že jsi to říkal, ale za mě prostě si nezasloužil. Nezaslouží si být výš. Prostě hodnotíme čistě minulou sezonu, a byli tam hráči, kteří za mě byli mnohem, mnohem lepší, měli větší přínos a i lepší čísla než Háland. Takže a je to samozřejmě odměný hodně tím zraněním. Takže já ho mám na 21. místě. V té 25 si zasloužil být. To desátý místo, kde byl, je za mě úplně ústřel, nesmyslný. A takže já mám Halanda za minulý rok. A, na 21. místě a je to hodně za góly v Lize mistrů. Musím -hmm. mě, jako by prostě furt v Bundeslize byl až třetí nejlepší střelec z Bundesligy. Samozřejmě Levandovský, ale to, to je samozřejmě stroj. Jiná liga. A potom uh, Patrik Šik. Pořád připomínám, že Patrik Šik měl víc gólů v Lize než Levandovský. A máš tam Patrika Šika v domináci? Nemám, nemám. Ale to je právě to, že. Uh, Haaland tam je fakt za goly v Lize mistrů. Jinak, mm. jinak, by za mě v kdyby jako nehrál Ligu mistrů Haaland, tak není v tý 25. Mm. rozumím. F fakt jsem jako, že se tam dostal za góly v Lize mistrů, jinak bys tam prostě páča zasloužil být jako před ním určitě v nějakém pořadí. Mm. Pojď dvacítku. O, začínáme teda, pokračujeme nějakými defenzivními hráčmi. O, vzpomínal jsem, že mám dvoch stoperů a že jednoducho Fandajka mám nižší jako jako Matipa, 20. město Fandajk. A ty tam máš dva stopery, jenom dva stopery a máš tam Fandajka s Matipem, jo? Za byly nejlepší v minulé sezóně. OK, tak já tam mám jedno jiný jméno. Vím asi, které je tvoj oblíbenec velký? Ne, ne, který... ne, není to Rudiger, není, není. Není to Rudiger, tak není to, ta, vysoko ty za, vole, okay. za, za minulou, minulou sezónu, jako by byl dobrý, ale nebyl tak dominantní, takže, takže tam jako Nebyl tak dominantní, ale podle mě ono veľa utržilo i to, že Uh, samozřejmě to nemůže být nějaký můj argument, že jednoducho u Fandajka byl ten level tak vysoký, že jak hrál o půl tak řekl, že oh, ty ten hrál zle. O tom je kecali v tom podcastě o Liverpoole, ale stále Fandajk brutálna dvojčka s Matipom. Fakt, to, to byli stroje, cez kterých mm. uh, jednoducho ne, neš, nešlo prejít. Prešel cez nich iba, iba, iba ten viny v tom finále. Byl to viny, Byl to viny, ne? Hmm. Či Valverde dával gol? Ježíš, já už ani nevím. Viny dával gol. Ne, Valverde v centroval v tom finále. Jo, no to ale je mimochodem jedno. to bylo po chybě Van jo? Jo, já vím. Já vím, že presil se chyba cez nich asi iba viny, ale celkovo dvojčka byla fakt výborná a já vím, že Liverpool na ty trofeje na ty největší nakonec nedosiahol ale podle mě právě aj ten Fabinho, který byl na jednotke, právě aj ten Van Dijk, ale i ten Maty mali na tom velmi velkou zásluhu hmm. a vidíme, že ako náhle týto hráči možná nehrají to, čo jsme na nich zvyknutí, že Liverpool se trápí jo. čiže 20. Van Dijk Tak to já tam Van Dijk nemám, já tam mám jako taky do hráčů Liverpoolu, ale jiný mm -hmm. ale F Van Dijk a ani Fabinho tam teda nemám Uh, za mě 20. místo Milinkovič Savič. OK, toho zase dělám já v nominaci vůbec. Jo, a myslím si, že je to nejvyšší hráč ze série A, já to jenom zkontroluju. Fíha. Jo, nikoho jiného už tam ze série A nemám. Yes. Byl tam vlastně jenom Tomori a Milinkovič Savič ze série A. A... Tak já keby som dával Milinkoviča Saviča, uh -huh. tak určitě za Tomoryho teda. Yes. No, a já, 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 ho, já ho mám vejš. A Melinkovic, savič je to dlouhodobě hráč, který, který ho jakoby mám rád, který se mi líbí, jakým stylem, jakým stylem hraje. Dlouho jsem si ho přál i do United, teď už ho, ho nepotřebujeme, ale výborný fotbalista, produktivní, uh, zároveň silný v osobních soubojích, je jak gólový, tak kreativní, že má tam, tam 11-12 asistencí. Což jsou za mě jako výborné čísla na, na středního záložníka, a zároveň on je fakt výborný i dozadu. Že není to žádná desítka, která má jenom ofenzivní úkoly, ale je to fakt hráč se spoustou defenzivních úkolů a klasický box-to-box, zběhavý -box, záložník, který prostě sežere trávník. Takže za mě Milinkovič Savič, dlouhodobě nedoceněný hráč a který za mě trošku zabísi kariéru tím, že... Nedoceněný hlavně teda, co se týká asi fanoušiků, ale na přestupovém trhu je podle mě až jo, predceněný. to souhlasím, na přestupovém trhu, jo, ale co se týče jako fanoušků, tak, tak tam je podle mě, podle mě jako Meninkovič Savič nedoceněný, takže 20. místo a nejvyšší hráč série A. Mm -hmm. Jdeme na 19. Pokračujeme teda dalším definitivním záložníkem. já mám na 19. Kimicha. Ty vole. No tak to máme v hodně velký rozdíl. Tak za mě určitě teda uh, nemůže být lepší jako Rodry a v blízkosti máme Rodryho, dá se povedať. Za mě teda kým před Rodrym, uh, nevrátim, že mal kimich zlou sezónu, ale podle mě jsme viděli už aj lepších kimichov, oveľa lepších tak Kámo, kýmichov. jako to nevím, jestli vo ovela, ale určitě tam měl nějakou sezonu, byla lepší, ale i tak byl brutální. To jako za mě nemůžu hodnotit tak, že jsme viděli lepšího Kimicha. Za mě, za mě byl full určitě lepší jak Rodry teda. Za mě teda určitě Suverénně Rodry. All the way. Kurva, vás to řekla, vy, vy, vypl jsem mi z toho telefon, ty vole. <laughs> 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 za mě teda Kimich v žádném případě nebyl před Rodrym v minulé sezóně, ale že vůbec v žádnom. A nevím, možno Nevím, možno aj to celkovo to vypadnutie Bayernu a že mi ten Bayern neprišiel. Viem, že to nemá nejaký zásadný vplyv, alebo nemalo by mať zásadný vplyv, ale zas ja som roku, že úplne, že Skimicha, že najlepší defensívny záložník, teda určite nie. Za mě teda Rodri all way, Ale zase všetci vedia, že já Rodriho miluji, milujem, takže možno aj pretro, ale za nejakými fakt nebol. Fakt nebol říkáš, kvôli tomu, aby jako tě pochválil pak Liam v chatu. Jo, a všetky fanoušikové city, takže jsem skrytý fanoušek city. Dostaneš tři lajky. <laughs> ne, takže, <laughs> a možná jde na americký. Uh, ne, no. za mňa, fakt, kým jich nebylo lepší jako Rodry a už se blíží umístění Rodryho, takže a zároveň kým jich no. bylo lepší jako Fabinho, takže musel by někde tam, mm. takže mm. asi toľko k tomu. Okay. Ale máme ho tu oba, já doufám, že ho nemáš v prvě ale aspoň. Uh, v první pětce ho nemám, ale mám ho hodně vysoko. Ty fole, tak to za mňa to je prestra, jako prasa. No, no dostan, dostan, dostaneme se k němu. Uh, a já 19. mám právě Rodryho. Já, mi se to teda okay. vybilo, ale viděl jsem tam toho Rodryho, on se mi za chvilku nabije ten telefon, takže já teďka tož nevím, kde je 18. Ale 19. byl Rodry, který měl fakt skvělou sezónu a za mě právě po, Poky jako nejlepší záložník, takže druhý nejlepší záložník za, defenzivní záložník za minulou sezónu. Aspoň to. A, byl výborný, hrál skvěle, v první dvacíce si za mě určitě zasloužil být. Jednoznačně. A určitě lepší než Casemiro nebo Fabinho, jako za mě, za mě určitě. Takže i fakt jediný, koho jsem dal výš, tak byl Kimich, ale já, já prostě miluji sledovat Kimicha, za mě to je absolutní genius. Takže... No my si zvykli, že Kimich je vysoko, čekám, kdy bude Rudiger ještě. <laughs> ale kámo, Kimich je absolutní král, jako kámo z pozice, no já, já to nebudu, já nebudu teďka obhajovat Kimicha, já se k němu dostanu, až, ho, až budu na jeho místění, ale... A ty máš pravý dělám, že je vysoko kýmicha, my, takže... Mám kámo, ale to protože ten je, kámo, on je absolutní král, jakoby on je ne, dostanu se k němu, nebudu o něm teďka mluvit. Já si pamatám, že Kimicha, já možná, já už jsem použil, že jsme raz mali hodně vysoko, když jsme robili asi prvýkrát tuto video typ videa, a to byl ten rok, kedy Kimich a Miller, myslím, že ani neboli v nominaci, ale něco také. To byl ten COVID rok, jak se němili, alebo nevím, co to bolo, ale pamatám si, že jsme mali, že Kimich Miller v prvej trojke. Jo, jo, vím, vím, co myslíš. Hey. Ale kámo, že letos nedostal kýmich ani hlas, je úplný nesmysl. To je prostě Sůhlasím. úplně Sůhla... off. To je úplně off. Souhlasím. Podle mě v, v případě Bayernu hra velký vplyv Liga Majstrov. A když je dobrý stok v Liga Majstrov, tak potom aspoň jeden hráč tam vždycky nějak vystřelí. Ale ne všetci. Pozdravíme hmm. Pozdravujeme Tomika Milera. No, je to tak. No. Máš Milera v nominaci? Ne, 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 nemám, nemám. Já, mám hodně, já zase Milera mám hodně vysoko, kámo. Okay, tak já tam Za mě byl totální škandál, že Miller nebyl v nominaci. Hmm. Tak na něj jsem upřímně úplně zapomněl. Jakože úplně. Takže já vlastně já, ani, ani... No, má velmi, velmi kvalitné čísla, takže hmm. já mám Millera hodně vysoko, ale to už je asi taká aj taká naša klasika, že tých hráčů vždycky z Bayernu, ten Kimi Miller, možno aj tak trošku strucu, přiznám se dáme vyššie, alebo na série, že tam nikdy nie sú. Hej, hmm, takže... ani kámo za mě ich, Ale posím, jo. dlouhodobě fakt nejlepší defenzivní záložník jako jednoznačně. Já ja vím, ale jakože vždycky nás to sralo, že ty hráči tam nejsou z Bayernu. Jo, Míle, to jo, ich, ale no. Tak já jich prostě vždycky na vysoko. Jo. Já, já jsem na to ale to zapomněl, to, jsem, to se mu omlouvám. Můžeš mu dát nějaké polumístně, někdy chceš někdo tam dát mezi dvou hráčů. Akorát já mám vybitý ten telefon, takže to je celá problém, ale já to otevřu asi tady na kompu teda. No. Lebo to sa stane, tých hráčov je strašne veľa. Yeah. Takže niekedy ti tam niekto, vyletí a vravím, že s týmto sezónnym hodnotením ťažko nájsť nějaký program, který by to, ktorý by to dával nějako, uh, všetko dokopy. No, poviem to takto. Uh, teda jem na, jem na, 18. miesto, Já mám na 18. místě Sonyho, uh, který ktorý mal veľmi dobrý rok, ťahal, ťahal celé spúrs, utočil tam na najlepšieho strelca, a vlastně to je vyhrál, že to všetci víme tu kauzu. Čí, <laughs> Luky? Nic nevyhrál, dusím A vlastně Sony byl strašný král, byl lepší jako Kane, byl lepší jako Kane, byl produktivnější jako Kane, dával góly, dával asistencie, Spurs bez něho nie je Spurs, takže 18. místo Sony. Já jsem si tam doplnil toho Tomíka teďka jo. a 18. mám taky Sonyho. Nebo já ho, já, ho, já ho měl jako na 17. ale, ale dal jsem Tomíka před něj, takže, takže já ho mám, takže 18. mám teďka taky vlastně Sonyho, no. Mm -hmm. Takže tam to asi můžeš dál asi na tu uh, sedmnáctku. Můžeme na sedmnáctku, právě na sedmnáctky mám toho vzpomínaného Rodriho, který podle mě teda bol lepší jako Kimich, díky, že mám to tak poprdělované, že 21 Fabinho, 19 Kimich, sedmnáct Rodry. Uh, já miluji Rodriho, vždycky to tvrdím, za mě Rodri je fantastický futbalista, který jednoducho kontroluje celou hru City, totálne dominuje zálohe. Možno nie je to najobratnejší, možno sem tam potrebuje väčšiu pomoc od kancela, ale jednoducho já ja milujem týchto hráčů, ako je Sergio Busquets, ako je Rodri, ktorí prostě mají tak brutálnu techniku, že to je až nemožné, z čeho sa oni dokážu vymotať, z čoho oni dokážu pod takým tlakom dokážu prihrať a ešte prihrať presne a ještě aj ti toho hráča vytvrnout do kvalitné pozici, že to iba neposunou někde do strany. Fakt, já Rodriho žerím, takže Rodri, 17. místo. Souhlasím, ale všechno, co si řekl, tak umí kemich ještě k tomu je obratnej. Jo, ale nebo lepší. Bel, uh, 17. místo mám právě toho Tomíka Millera, který se teda přiznává, že jsem tam dopsal, že jsem na ní úplně zapomněl. A máš někde čísla jeho? Protože já to tam nemám, že já jsem ho neměl, že jo? Uh, já jsem si jich teraz otvoril Uh, Liga majstru, Liga 12 gólů, 25 asistencí. No, takže klasicky. Klasicky, prostě on ty asistence zajebával, se mi nemusíš koukat a víš, že on jich má ranec. Asi <laughs> každý rok 20, minimálně. to je blázen. Takže já se ještě jednou omluvám, omluvám Tomikovi, že jsem na ní zapomněl a za mě teda 17. místo jako extrémně, extrémně zase produktivní. A kdybych ty čísla viděl, tak ho dám ještě veš do píči. <laughs> jo, asi by si zasloužil být 13., ale už to nebudu znova měnit a Já se přiznám, já mám Tomika ještě před Manem, který byl druhý. No. no, teď právě na to já koukám. Já mám 13. Maného a posunul bych ho na 14 a dal bych tam Tomíka na 13., tak, ale jo. už to nebudu měnit. Nechám ho 17. fuck it. Dobré. Uh, já mám na 16. městě toho Haalanda, čiž nějakých 5-6 měst máme rozděl. Uh -huh. Výborná sezóna, hrozně veda gólov, či už v repre. A výbornou sezónu neměl, kámo. Tak bo, kurva, bol, tak ty ho máš v prvé já ja si pom... oba dva jsme ho kritizovali. A ty jsi so taky kritizoval. No jasně, lebo byl zraněný. zraněný. Jde do City po ne úplně dobrý sezóně. No, no, no jasně, lebo no. bol zraněný. No. Ale když hrál dával góly. měl výbornou, jo? No tak mal výbornou. Tak ty si ho zaregl do prvé dvaciatky. A já ho mám... 21 000, je, tak, no, ty ho máš 1,20, takže keď hráč, ktorý je 21. za minulú sezonu, tak aká je to sezóna? Dobrá. Tak potom, čo mal hráč, ktorý bol 30. No, jasne, chápu. Jakože jo, ale i tak... Prostě, Ako, vieme že si predstaviť Halanda s lepšou 5 je, že 5 mě, zase nie až tak veľa. Jo, to ho som ja trošku je. prehnal. Myslím, že ho mám ešte vyššie za vyše som ho nemal, ale akože vieme si představit Halanda s lepšou sezónou, ak by hrával, určite áno, ale zase celkovo nemôžeme povedať, že keď si to porovnáme Halanda s inými útočníkmi, tak jak Haland mal iba dobrú sezónu, tak potom jakou sezónu mal právě, že Kane, Ronaldo a ty zvyšní Jo, hraček. to, to, to souhlasím, ale šiť ale ale ale, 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 ja chápem, o čem sme se bavili, že Šik dal viacej golov, že sa hypuje Haland, který byl zranený a tak ďalej. S tým súhlasím, ale celkovo no. aj tak. Jednak v repre Ako si podal, v ligě a v ligě, to se dával góly. Yes. Nemám ho vysoko, nemám na tom 9. 8. jako je v Zlaté Loptě, tam je to mm. už za mě teda jasně opligené touto sezónu, hej? Takže. Určitě. Já mám 16. modriče, který byl ve Zlatým míči o dost Ty ho máš nominaci nebo ne? Samozřejmě. Ok. Uh, a za, za mě Modrič taky, já jsem tam nechtěl rovat tolik hráčů Realu, protože samozřejmě vyhrál La Ligu, vyhrál Ligu mistrů, ale ty výkony nebyly vždycky úplně nejvíc přesvědčivý. A mám tam teda od nich Benzemu plus defenzivní hráče, dva. Ty vole. Myslím. Dva? Počkej, já teďka, abych nekecal hovna, mám tady jeden. A oh, sorry, to nejsou defenzivní, ale kromě, jo, vlastně jo, dva defenzivní, no. Ale dva defenzivní, to, že je brankára, No jasně, No, ještě Mário, Mario, jsem se zlekl. No, uh, takže každopádně Modrič, 16. 16. místo. Ty ho, ten náčok tam vyskočí z toho 6. místa. <laughs> <laughs> Na čo by A Modrič měl zase skvělou sezonu, zase byl výborný a Genialný. i v těch důležitých zápasech uh, ukázal pořád, že, že, je absolutní král a že pořád nepatří do starého železa. A mám ho asi nejvýš, no nemám ho nejvýš jako středního záložníka. No vlastně vůbec ne, ty vole, tam mám asi tři ještě před ním. No a záleží, mm -hmm. co počítáš jako středního, některý jsou ofenzivní, no. Mm -hmm. Otázka je, jak bereš, klasifikuješ středního, ale, no, ale prostě modrý 16. Takže já jdem teda z 15, já na 15 Maného. Ty ho si ho že mám na 14, nebo nějak tak. No, 13, no. Čiže přibližně ho máme v rovnakých priestoroch. Znamená druhé místo je totální průser. Africký pohár národů, dobré, OK, tak dajme tomu, že možno my to nejako nikdy nehrotíme tieto, tieto poháre. Niekto samozrejme áno. Zhodneme sa, že druhé místo je totálny škandál. A ak by ho mal niekto na desiatke, ja proti tomu asi nemám vyslovene, že problém. Preferujem iných hráčů pred ním, ale kdyby byl desátý, nikomu by to nevadilo, bolo by to OK. Ale jednoducho druhé místo je totálny škandál. Takže... Od 10 do 15 za mňa odpovedajúce umiestnenie pre Maného. Jo, jo, som ale aj keď bol 8, tak čerto, to už nejako človek nerieši, keď niekto je 8. Hmm. když to nie je vyslovený prúser, hej. či bol Mané 8 alebo 12, má rukou. Ale jednoducho druhé miesto je totálny úlet, takže za mňa má až 15. místo. A už jsme o tom rozprávali, o všetkých tých diazoch, ktorí boli lepší a neviem čo, to každý. jednoducho Mané nemôže byť v rubrike Zlatá lopta pred Salahom sorry. No a před Bapem taky ne, no, to před Levandovským ja, já, Já, jen porovnávám, <laughs> já porovnám, že ani v rámci týmu nebyl nejlepší. Jo, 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 jo jako urtno. Jako no chance. No chance. 15. Uh, místo mám právě dalšího hráče Real Madrid, Eder Militao. Jo, ale se tam rádně vystřelil. Jo, tak Eder, Eder, ty vole, tak jakoby obrana Realu bylo vlastně to, co, to, co jim ve finále vyhrálo, vyhrálo tu ligu mistrů. Mám tam samozřejmě Tři hráči ještě vejš? Z Realu, právě. No, to je jasná, jasná trojice vyšší. Jo, jo, je, ale, ale myslím, že Militao nebyl tak často zmiňovaný, ale za mě měl výbornou sezónu. Víš, co odešel, Varan s Rámosem. on byl ten, kdo je prostě nahradil. A bylo to tak, že z náhradníka se stal okamžitě klíčový hráč a lídr obrany, který za mě přejel i Alabu. Takže za mě Eder Militao vlastně je druhý nejvyšší stoper v celém žebříčku. Mm -hmm. Takže vlastně i já tam mám jenom dva stopery, ale jakoby je to prostě druhý nejvyšší stoper, takže za mě byl za minulou sezonu druhý nejlepší stoper právě Eder Militao. Mhm. On teda Jo, za mě, no, za mě Militao, no. 14. místo Tomik Miller, rozprávali jsme už o těch číslech, mm. které tam mal dlhodobo. Tomik Miller, kvalitka, prostě je to král, je to král. Uh, já si vždycky asi vždycky když o Millerovi, tvrdím, že není je to hráč, kterého by si asi já chcel v týme na desiatke, nevím, alebo na křídle nebude ještě. No, tak na křídle Ježíši Kriste. Já bych ho chtěl na desíce, když jsme neměli Bruna, kámo. Ale tak jako si... záruka 20 asistencí za rok, to tě nemůže nasrat. Ale zase, a když ti Tomík Miller na Gisetky, že to je prostě ten kreativní boh, kterého tam chceš? No to není, ale on vždycky se k tomu tak nějak přimotakámo. <laughs> to já to já je, vem, je Borec, rozum. u kterého bys viděl někde venku na hřišti, tak si říkáš, ty vole, co tam dělá. A vůbec <laughs> by si <laughs> neřekl, že je to nějaká, že, že ty vole, tak tenhle by mohl hrát mistrů. Tomíka Millera, kdybys viděl vole venku někde za barákem, tak si řekneš, no, ty vole nějaký z šestého patra si šou dolů kopat. Ale ty vole, on se vždycky přimotá k těm situacím, takže on, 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 on má prostě totální čuch. On má jo, fakt ale on je výborný. No, A... že, já ja by som asi v týme nechcel, že by to byla moja desiatka. Lebo ja keď hmm. sa povie desiatka, tak si představím fakt kreativního hráča. Viem, že Milan má strašně na ale mne... Mě... chápeš ma, ako to myslím. Jo. Že není to playmaker prostě. Jo, to chápu, to chápu. Ale, Ale já, mě by výborný. to asi nevadilo, kdyby jsme v týmu neměli zrovna Bruna, který je výborný, tak... Kámo, já bych som Tomika Millera chcel v týme, len z toho důvodu, že to je prostě náš hráč. Věc, já, bych prostě, chtěl, já bych chtěl mít chtěl jeho spoluhráč, kámo. Já bych cípal smíti z něho. Já bych chtěl hrozně mít spoluhráč... To právě Milera, abych ho úplně v prdeli, protože já bych byl přesně ten, co, co by furt s ním dělal prdel ze všech ostatních. Čili já si pamatuju, že když jsem někdy Miller spal zjistil jsem, říkal, no, Millera budeme tu mít nějaký hráč a takého. Hmm. Ale kámo, jaký jsem měl teda z Millera v United, tak to je první hráč, hned s jeho by bych tu poběhoval s Tomiko Millerem jo, a všechny ty joky jo by jsem si jeho no, jak ja. tam, jak si tam robil interview s koněmi, to nemalo chybu. <laughs> kámo, já si pamatuju, <laughs> To rozhovor, to je myslím, že mistrovství světa, nebo co to je. Možná jak vyhráli, jak dával mm. Gece uh, ten gol. <laughs> a... <laughs> tak kámo, on tam dělal rozhovor, z... nebo dělal tam s někým rozhovor a pozval tam snad, nebo Basti šel okolo a on ho nějak zavolal, ne? Mm. Pamatuješ si ten rozhovor, nebo ne? Ne. Kámo, já to zkusím najít potom a pošlu ti to. Ale je to prostě, on tam dělal rozhovor a kámo, já to najdu, protože to bylo fakt vtipný jako svině. Uh, já ja, ja si, ja si pamatám Tommy Millera, jako išiel cez těch novinárov, a byly také uličky porobené, a chtěl se s nimi rozprávat, tak si zobral pas, dal si ho na uchu a rozprával. Jo, to a... kámo, Tady to vidím, hele, hele, počkej, já ti pošlu to video. Jo, no. můžeme se na ně možná pak vlastně podívat na hýrou, že jo, na to video teoreticky ho tam můžeme vypustit protože tady na YouTube to zase nebudeme moc pustit, že jo já jsem rád, že jsem spal 3 hodiny a máme půl jednej Aha, píči, a, je a budeme spát opět 3 hodiny a potom se někdo čuduje že proč se klepem ty no. peťák je to tak. no tak se, na, tak se na to pak mrkne máme to tady uložený takže pak na, ma, na tom mrkneme, ať to můžeme pustit i to video, protože tady bychom ho pustili, ale vy byste ho vlastně neviděli. Ako vravím, jsem rád, že se vyspím. Uh... Ale kámo to je geniální úplný rozhovor. Hej, no, a, úplně, a 100% ale... je... o tom. A, a furt nevíš, jaký to je. Co? Ne, ne, nevíš furt, jo. Asi ne. No, a uvidí kam 100% budeš vidět. Ten rozhovor musí znát, že my jsme se na tom už spolu jednou ujebávali na tom rozhovoru. Právě. Možná být, může být. Než uvidíš. No tak jo, jdem dál. Takže 14. Miller. Jo, 14. Miller. U mě mám 14. Bernarda Silvu. Mm -hmm. ty jsi to tam měl někde, nebo? Já mám Je Jo, máš ještě víš? OK. O, takže za, za mě 14. Bernardo Silva, za mě fakt brutální sezonu, ne tak úplně číselně, jako neměl špatnou, měl prostě 13 gólů, 7 asistencí, ale kámo, herně, to je týpek, který ho miluješ a chceš ho mít za každou cenu ve svém týmu. Já miluju hráče, co sežerou trávník a pokopou to všechno okolo a ještě jsou technický. To je úplně dokonalá kombinace. Prostě já Bernarda Silva totálně miluju. Za mě to absolutní král, ne na křídle, jakoby uprostřed hřiště, ale Bernardo Silva uprostřed hřiště. Miluju ho prostě. To je, to je jako totální král a to jako hrozně bych ho chtěl v United. Nevím, proč by to dělal, ale to je fakt hráč, který ho jako totálně miluju. Bernardo Silva je fakt král. Takže mám ho, mám ho na 14. místě. No. 13. místo Modrič. U mě teda. Luk, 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 Luka Modrič, výborná sezóna, je to prostě král. A kým některý hráči v jeho věku končí kariéru, alebo hrají někde po Amerike, v Ázii, alebo kde. Já ja vím, že vek, vždycky tvrdím, že my nezohradíme vek při týchto veciach, ale mm musím to prijedem zohranit protože fakt Čávo má 37 rokov. A fakt väčšina hráčov v jeho věku už buď nehrá futbal, alebo hrá futbal někde v, nevím, v Amerike, mm. v Ázii alebo kde. On má 37 rokov a prostě ja verím, že oni mu ten kontrakt v ještě ešte a že on to bude hrať ďalší rok. Jo, jo, určitě to prodlouží. Ako kúšetke úctě, keď Modrić osmičky bude takto drky ako drky stále. Mm. Ako on musí ísť do tých futbalových učebníc a jednoducho on yeah. sa musí viacej hypnúť, pretože fakt niektorí futbalisti v jeho veku končia a on si stále ide neuveriteľné bomby. Já ja len pripomínam, viem, že teraz zase to, neviem, či to mám, mám, to urobiť, alebo nemám to urobiť. Ja neviem co, ale asi jo. <laughs> mám? Tak poď. Já ja nevím co vůbec. Nebo vím to? Nie, ale idem teraz do velmi tenkého ľadu. No. Uh, dajte mi sekundu. A Modri Modrič mal v septembrí 37. No. Ano. to je jedna vec. A druhá vec je tá, že Andrej Ziniesta už 4 roky drti v Japonsku. 38. <laughs> Čím, Já ja nechcem Ale kámo, Iniesta byl bůh. Ale to chcem akože ďalej pokračovať. Tým nerám, že Iniesta je zlý, mm. alebo že Modrič je lepší. Já ja, ja to... miloval Iniesta, to bol bude... ten to nejoblíbenější mě... hráč v historii Barcelony. Můj nejoblíbenější hráč. To je fakt jako. Já ho mám Nechaj já ho mi priestor, zbronání, aby jsem no. to vysvětlil, pověděl, že nemám pojď. nad Iniestu. Poj, poj, poj. Ale to len tak, jakože na, na, to, na tu představu, že jednoducho, kým jeden skončil v 34, čo je normální věk na ukončení záložníkovské kariéry, já jsem s tím úplně OK, mm -hmm. tak ten druhý borec, v 38. predvádza futbal, ale nie taký, že on tam hrá iba, že, za to, že je legenda, alebo že nemá kto, alebo niečo. Ale on reálně všetkých tých talentovaných borcov, ktorí stojí 100 milionů, nepustí do základu, lebo hrá brutálne. Hmm. A tým nechcem povedať, že je modrý lepší ako je alebo lebo to by som si neodvážil ani, ani ich porovnávať oboch. Hmm. Ale, jednoducho, sú jako no. ale jednoducho len to chcem vyzdvihnúť modriča, že fakt, kým niektorí záložici v jeho veku, aj Zidan myslím, že už jeho veku dávno skončil, to určitě, on, má 30, on má 37 a tu nie, nie, nemůže být žádná změnka nebo náznak o tom, mm. že Modrič nemá vypredložený kontrakt a že nemá drkyť LaLigu Ligu z Realu Madrid v 38. Jo, upřímně, jako jemu se nikdo nevyrovná. To, ať už zmíníš jakýkoliv jméno, tak nikdo v takovém věku, co se týče záložníků, tak nehrál takhle dobře. Nikto. To i Pirlo končil dřív, že jo? Nikto. A to tahal dlouho Pirlo. A taky končil dřív. A ten byl teda taky výborný dlouho, hodně dlouho. No. Sice nevím, kdy končil Pirlo, Já myslím, sa. že Pirlo by bylo 35, 36, 30, něco takového. Teraz má 43, Futbal, s futbalom končil v Juventuse, bereme ten velký futbal, 2015. To je 7 rokov. Čiže v 36... 30, 35 nebo 6, no. no a jednoducho módl, že má 37 už. Hmm. A minulého roku vyhrál Ligu majstrov. A, a byl tam, tam klíčový všetkých. hráč. A to... tam všetkých. Jo. Ne, nebyl do počtu. No vůbec, nebyl v žádném případě. Juste... Byl klíčový hráč, byl jako nejlepší záložník, furt. Jo. Takže to on tak na porovnávání Pirlo, Zidane, Iniesta a další hráči. Modrič, 37. Ale to, to, je, ale to je, to je neuvěřitelné. a tomu nerozumím. A je to šílený. A hlavně, jestli si pamatuješ, tak v první sezóně ho fanoušci Reálu vyhazovali. On neměl jo, dobrou první on bol, sezónu. On bol, to byl, byl vyhlášený Nejhorší nákup byl jo, samý, byl jo, jo, on byl vyhla... něco takového, no. Byl tam jako nejhorší nákup, nebo něco takového, ale vím, že po první sezóně se řešilo, že možná odejde. A, a jakou kariéru tam udělal, že jo. Ta je šialené. Nežitelný. Šialené. A, a s velkou pravděpodobností, uh, já jsem teda nečekal, nečekal, že přeroste, nebo ne, že přeroste, ale že bude hrát díl v Reálu než Casemiro, ale to mm -hmm. se vlastně stalo tím, že Kasemiro že nakonec odešel do United. Ale jsem přesvědčený, že bude hrát dýle jako Kroos. Že cross jo. si myslím, že skončí po téhle sezóně a Modric bude pokračovat. Jak dlouho? Nevím. Minimálně tu jednu určitě. Nech to drky do 40. -ky. Yes, modrýček, král. čekrál. Uh, moje třinácté místo je Mane, už jsme o něm mluvili, to, že byl druhý je skandál, uh, ale taky zohlednil jsem tam ten africký pohár, který za mě prostě, ta úroveň těch uh, těch uh, týmů, to je stejný jako v Jižní Americe, prostě ta úroveň podle mě není nějak extra. Dobrá v, uh, v Jižní Americe prostě máš dva, tři silný uh, silný reprezentace a uh, v na tom africkém poháru jich je určitě ještě míň, ale, ale vyhrál to. prostě porazil, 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 jakoby toho Salaha a v Liverpoolu měl dobrou sezónu. Ne úplně ultra dobrou, ne extra. Určitě zažil mnohem lepší sezóny, ale byl dobrý. Takže za mě to 13. místo pro Maného je něco takového odpovídajícího, ale tvoje 15. prostě to už je plus minus stejný. Jo, no, to, Takže takže tak. Uh, 12. mám toho mojho najlepšieho stopera, to je Matip. Ty vole, tak to mám ještě vo teda. Čiže, vravím, 12. Matip, typ mm -hmm. najlepší stopera podľa mňa celé minulé sezóny, dominantné výkody, nezranil se zatínil fan, Dajka, čiže na 12. mieste, nemám čo viac z němu yes. Byl to prostě král. Jo, a mo, mo, moje dvanáctka je Arnold, který ho ty směl někde okolo 20. 24. 24. Takže, ale za mě jako suverénně nejlepší právě back. Fakt ta minulá sezona od ní byla výborná, fantastická. Ten úvod měl slabší, ale potom byl prostě brutální. Měl polovinu i závěr sezony, měl skvělý, byl dominantní. No, no, prostě totální král. Takže za mě jako Arnold vím, že Teďka to za zvizní blbě, protože letošní sezonu prostě nemá dobrou, je tragický, ale hodnotíme čistě minulou sezónu a tam byl prostě Arnold famózní a naprostý stroj. A já, já, jsem ho chtěl dát do první desítky, ale tam už se prostě nevešel, protože tam byla taková konkurence, že to prostě nešlo. Ale 12. místo je, si myslím, že je furt hodně vysoko a odpovídající prostě k jeho výkonům. No. Já si myslím, že první devětku měn budeme k rovnaku. Nebudem, kámo. I když je, no, už jednoho vím, že ne. Dva, je nějaké... dva už vím, že ne. Má dva hráče, co mám v první devítce. Já už jsem mal a ty už si je teďka zmínil a myslím si, že ani toho jednoho ještě tam mít nebudeš. I když toho možná, jo, možná, že jo, no to je jedno, pojď. Uh, jedenácté město, ty jsi ho mal na nějakom šestnáctom, jak se ani mýlím. Za mě teda musí být, musí být vyšší. To jsou právě teda ty jména, které už ty si mal a na těchto místech budeš mít buď těch mojich z prvej tej deviatky alebo osmičky a, a naopak. Já mám na jedenácté má hraje za. Uh. Uh, za mě brutální sezóna Akože, je to pravý krídelník, v Premier League nejlepší pravý byl iba Salah. A potom mm. byl práve Mahrez. Mm. Čiže Salah určitě lepší krídelník, to souhlasím, lepší pravý krídelník, Nikto nemůže projevit pol slova, ale Mahrez. Brutálna sezóna. Doslova ťahal City. To v, ofenzíve, to nezasne, že? v ofenzíve. ťahal City. No nebyl ale nejlepší hráč City. Nebyl. To byl Kevin. Mhm ale v ofenzíve, nebo souhlasím na góly mm -hmm. jednoznačně Máhrez. Jo, to jo, to jo. Jednoznačně Máhrez z těch křídlaných, kteří tam boli, Sterling v minulé sezóně, Ferran tam byl do polovice, Máhrez tam byl, Foden, nikdo nemal Máhreza. Nikto z těchto hráčů nemal Máhreza. Čiže jedenácté místo má hres. A je to tak, o, moje jedenácté místo je právě kancelo. Který byl za mě absolutně fantastický a sice nemá takové čísla jako Arnold, ale podle mě tím přínosem pro hru je to nejlepší vlastně levý back v celém žebříčku a vlastně jediný levý back v celém žebříčku. No a, ale za mě absolutní král, nejenom ne to, jak hraje na levé straně, ale jako jeho přínos i pro hru City a to za mě, jak pomáhá Rodrymu prostě uprostřed hřiště s tou defenzivní stránkou a i s tvorbou a rozehrávkou akcí. Úplnej král, já, já kancela taky miluju, takže za mě kancelo jedenáctý místo a věděl jsem, že chci, aby byl před Arnoldem a vejš už jsem ho dát nemohl, protože ta první desítka je fakt neuvěřitelně jako nabitá. Já protože... mám trošičku vyššie, takže možná na 10. miesto. Uh mm -hmm. je tu ešte kancelo. Ja mám na 10. Bernarda Silvu, okay. který ktorý mal brutálnu polvú polovicu sezóny, druhou. tam už je trošku zatienil Kevin, ale to zase neznamená, že Bernardo bol zlý. prostě ako si už hovoril tu Bernardovi, makal, drel, neuveriteľný prínos pre mm. Jednoducho pozerať na Bernarda je něco geniálne. A keď tak pozerám, tak vlastne... Nie je tu už veľa hráčov, ktorí by vyslovene hrali jeho post. Samozřejmě některých tam ještě víme jako natrpať, ale Bernardo, jednoducho genius na jířisku, prvá desítka, teda je jeho. Yes. O, moje desátý místo je Vinicius. Uh, tak já mám Vinio vyššie. Mm, ale Vini jakože je můj nejvyšší levej křídelník v celém seznamu. No, takže a viny brutální, 22 gólů, 20 asistencí, obrovský přínos v lize mistrů, uh, vyhrál samozřejmě tu ligu mistrů, vyhrál LaLigu a brutální hráč, brutální sezóna, jakože fakt to ničil, fakt to ničil a on a Benzema to byla ofenzíva Real Madrid, to byla prostě, oni to zvládli bez pravého křídla, takže, takže viny jako velký král, a za mě otevírá první desítku a právě desátý místo jeho. 9. mesto to je právě ten Kancelo, nejlepší back na světě za mě v minulé sezóně. Uh, ty si ho mal na 11. ak se nemýlím. Jo. Ja ho na 9. to není, zase opět až taky rozdiel. Uh, určitě pred Trentom, pravím, nejlepší ľavý back, nejlepší aj pravý back, jedno jedno, nejlepší back na světě s tím štýlom, aký má, ako pomáha Rodrimu, ako si všetkého rozumejí. Jednoducho, Cancelo prínos je geniálny pro to celkovo. Jednoducho, neviem či byké sme Cancela teraz vyňali z toho City a dali ho niekde jinde na beka, či by bol tak platný a či by sme ho tak všetci cenili, ale jednoducho on je v City a keď hrá presne ten post, ktorý hrá, je geniálny a mm. je to niečo úplne, za mňa kancel definuje, uh, víme, že možno takým prvým tým obráteným bekom, neviem, napadne mi možno Alaba bol takýmto pod Guardiolom, byl bol tam a ten... uh, s ASG... Spinazola. Jo, ale myslím takým, že který hrá v středě zálohy. Jo, takhle, tak, to, tak jsem to myslel. Tým tak to první tým... byl Lám, kámo. Lám, Alaba, jo, a týto. Hmm. ale podle mě, až on je takým hráčem, že prostě, že nie je to Lámov post, není to Alabov post, je to jednoducho Kancelov post. Čiže podle mě až Kancelo definuje tento post. A... a proč myslíš, že ne Lám s Alabou, nebo primárně ten Lám teda? Nejvím, mě přijde, že to kancelo úplně povýšil na nějaký úplně jiný level. Fakt, jako, nevím, já, Lám to možná bylo i nějakou historii, já nevím, či jsem to tedy až tak nesledoval, nepřišel mi Lám tak dominantný na té pozici, hrál tam výborně, já vím, ale kancelo mi tam přijde úplně, že jednoducho. Já si víš, co si spíš myslím? Že od Láma se to tak trochu očekávalo, a od kancela je to totální šok, možná proto ti to tak připadá. Možno preto, lebo Lám z té záložní tam už také reči mm. išli, to možná keby dali teraz trend do stranu, tak nikto by má nemá ani rukou. Právě no. Ale jednoducho kancelo, nikto to nečakal, hrá to vlastně ještě cez nohu, protože je prává hra to z ľavej strany, hrá to ještě cez nohu. Za mě fakt kancel úplně definuje tento post, co týká nějaké futbalovej, tejto, futbolovej terminologie, čiže... Mm canceluje, já ho žerím prostě. Yes. Uh, devítka to byla, že jo. Jo. Yes, moje devítka je Kimich. Uh, je ne, jakože nej, nejvyšší nejvyšší defenzivní záložník za mě by určitě. Zase on, on je prostě absolutně brutální ve vše, prakticky ve všech herních aspektech. Je výborný dozadu, je vysoce produktivní i směrem dopředu, což prostě na defenzivního záložníka je brutální, má Prostě. Ale veda, aspoň to to aspoň, že vedeme za štandardík. No. Jo, to jo, kámo, ale to je jedno, to je součást fotbalu, že jo? Já souhlasím, tak to vy, potom může vyznět, že on dává z té pozice definitivního záložníka nějaké kolmice nebo něco. Jo, jo, chámu, ale kámo má prostě 12 asistencí. Jo, kupace technika výborná. Jako 12 asistencí je masakr. To je, to je hrozivě moc a na defenzivního záložníka. A to není jeho... Um, to není, nebo takhle, dávat asistence není jeho primární věc, co má dělat na hřišti. A stejně jich má 12. To je jako absolutní úlet. Prostě, když si to vemeš, tak Bernardo Silva má sedm asistencí. A vem si, mm -hmm. jaký hraje post, jo. Nebo Kevin De Bruyne má 14. Má jenom o dvě víc, jak Kimich. Takže za, za, mě, za, mě, jako Kimich úplný král a, a to nejenom takhle číselně, ale i co se bavím nebo co se týká dalších úloh prostě na hřišti, jako jeho sledovat, za mě Kimich je definice fotbalisty. Já prostě, když si, když, kdybych, takhle, kdybych z aktuálních fotbalistů chtěl někomu ukázat, že tyjo, takhle by měl vypadat fotbal, tak mu ukážu De Bruyneho a Kimicha. Mm. To jsou za mě dva hráči, u kterých bych řekl, tyjo, takhle by měl vypadat prostě fotbalista, jakože takový dokonalý by se dalo říct. Mm -mm. Takže to je, to je za mě Kimich, mám ho, mám ho na devítce a No, takže tak. Jozua, my boy U jsem to Kurtoa, u mě nejlepší golman na světě. Jo? Ty pič, okay. Tak to já jsem hodně, hodně jinde. Tak já mám už potom v sedě mám ofenzivnější hráčů. Hmm. Kurtoa na osmičce, okay. nejlepší golman na světě. No, tu, já si myslím, že tu, de, tu první desítku bude mít do jinou, kámo. Já už teďka slyším ty jména. Jmenovoně, že to... menovo nie, menovo nie. stále čekám, že kdy. Vita matypa. Uh -huh. ale podle mě už tam vela změn nebude z té prvé desítky. Já jsem ještě nemal Viniciusa, ty už si ho mal, ale podle mě už jdeme fakt do takých, že len jiné poradě budeme dávat, ale podle mě už všetky jména jsou vyničené. Takže tak, No. Ideš. Uvidíme. Uh, jaký bylo teďka místo? Osem. A ty směl koho osmiho? Jo, to Kuto. kurtová vlastně, jo, jo, jo. Uh, já mám osmýho Kevina. Takže Kevin, Kevin, de, Kevin De Bruyne uh, Tak já mám místo koho ho dát, vejš, prostě. Nemůžeš ho dát před Salaha, prostě. A Já mám před Salahom? No mám, já mám, tak tak to je prostě víčovina, že jo. Proč? Nebyl lepší než Salah. Ani náhodou, ani náhodou. Ne, za, za, mě je to prostě píčovaná, aby byl, aby byl přece lahám. Já jsem ji nesouhlasil s tím, že on vyhrál toho nejlepšího, vyhrál nejlepšího hráče Premier League, nebo je, Caký, je to to, to bylo minulý rok. Co si s tím nesouhlasil? To už prošla další sezóna tedy? No, ale vyhrál ho i letos, nebo ho nevyhrál? Nevím, ale toho roku to škandál nebyl, určitě. Kámo, jakože za, za mě, nebo aspoň z mého pohledu, byl Salah určitě nejlepší hráč Premier League. Takže za mě, za mě to jako by mělo, mělo dostat Salah. Vím, že tam nemělo formu v té druhé polovině sezóny i tak totálně převálcoval prostě nejlepší střelec a zároveň asistent ligy. To je prostě, já, jo, já vím, že se s tím nesou rok předtím to stejný měl Kane. A... Jo, jako minulý roku to byl úplný průser s tím Kevinom. Na té sezóně to nebylo průser. Jako ne, prů, ne průser, tak bych to neřekl, ale zasloužil si to vyhrát tu Premier League Salah. Takže za mě jako nejlepší hráč Premier League byl určitě Salah. Takže, takže za mě Kevin na, na osmém místě. Samozřejmě výborná sezona, to, že je osmý to, to Až je, ono to ráno, je, on tady vypadá, jak ráno, kdyby ráno. ho... Prosím? Nic, nic, pokračuj. Jo, to je, jak, jak kdyby, jakože, to zní, jak kdyby ho kritizoval, a on samozřejmě výborná sezona, osmý místo je prostě brutální. Takže... Takže tak, Kevin, Kevin De Bruyne a zároveň měl, měl velký podíl na City. City bylo vynikající v lize, bylo vynikající v lize mistrů, tam až prostě s tím reálem, že jo? ale byli brutální prostě skoro ve všech zápasech, takže a Kevin toho byl velkou součástí a je to nejvyšší hráč City. Kevin? Nejvyšší? ah je. jo. V žebříčku. Když mm -hmm. v típečky, Tomík Miller. Jo, yeah. sedmička viny, brutální sezóna, geniální futbalista, brutální zlepšení, góly, jáčka, výborný hráč, vyhral Ligu majstrov, vyhrál Ligu. Mal tam ohromné čísla, neviem, či ich najdeme alebo nenajdeme, Fakt, asi sme až také čísla nečakali. Uvidíme, jak to z ním bude ďalej. Zatiaľ ide mm. celkom, celkom bomby, aj tak by som povedal. 15 zápasů, 7 golov, 4 asistencie na Viniciu sa veľmi dobré. V této sezóne myslím, tu sezónu nehodnotíme. Minulá sezóna 17 plus 13, Champions League 21 plus 20, to je famouzné číslo. 22 20, takže... 20, 20, myslím. 21 20. Aha, tak já jsem si to blbě napsal, tomu mám 22. No. Čiže Vinicius 7. město. Yes. Uh, já mám na sedmicce Matipa, za mě suverénně nejlepší stoper minulý sezóny. A chtěl jsem mít, chtěl jsem mít prostě stopera, stopera prostě vysoko, protože nechtěl jsem mít prostě tu desítku plnou jenom, jenom těch ofenzivních hráčů. A Maty byl za mě jednoznačně nejlepší stoper. A zasloužil si být podle mě v první desítce mnohem víc než, než prostě třeba Fan který byl v tom oficiálním hodnocení. V nomináci ani byl. No a tak protože jsou retardi. Souhlasím? Co, co tam 6 tam uh, město títo hráči už mať vyššie, to viem, lebo viem, ako, ako sa na to ty už časom pozeráš. Ja na 6. mieste Enkunkuho. O trošku, ale ne, o toliko mám. Ne, ja som myslel, že ho prvý v prvej trojke, keď som počul, že Kevina máš. Uh... Ne, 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 v první trojce ho nemám. Čiže 6. miesto Enkunku, on tam má tiež nejakých 20 plus 20, alebo nejak tak. 35 možná. plus 18. 35 plus 18, ne, ale dokonca, dobre, tak to mi odpadlo ešte více dekel. Uh, výborná sezóna ho držil tam v útoku, v zálohe, na pravé desiatke, hrál vynikajíco, second striker, uh, v nomináci oficiálnej teda byl 25. nedostal ani hlas, co je samozřejmě totální úlet, že by se tam nikoho neobjavil po tak výborné sezóně. A protože nikdo nekouká na to, jak hrál, jeho ho prostě neznají, protože hraje v Bundeslize. Právě a hrá za Lipsko hraje za Lipsko, je to v Bundeslize a to je, jde by nehrál za Lipsko a prostě reálně prostě na Bundesligu prostě to vždy, vždycky říkáš, že, že, že ne, ale prostě na to skoro nikdo nekouká, koukají na to jenom Němci. Jero tak, šesté prostě, město jen kunku. A, to je, to, je, prostě problém, že jo, ale prostě to žádný Španěl nekouká na Bundesligu. Mm. Takže, takže tak, já mám na šestém Salaha nejvíš... Počkaj! No? Ty koho máš potom v té první No Ty pičo. No kámo, Ako, všichni, všichni kdo, tam, kdo tam je, tak měli extrémní sezónu. Jako nesmyslnou úplně. Ako dobré, troch tam mám a já. V první peťka máme rovnakých troch, to, to už je jasné. Ale těch zvyšných dvoch, ok, jedného už jsem našel, který to je. A kámo, oba dva musíš vědět. A, a ne, neříkej to prosím, ať tam nomé dojedeme, ale oba dva musíš vědět a oba dva si měl v nominaci. No jedného vím, ale kámo toho druhého Uvidíš, nevím. uvidíš. A no já, a to, na to neříkáme předem. Ty pičo. Takže sa, Salah, 6. brutální sezóna, nejlepší střelec, nejlepší asistent Premier League, za mě, za mě určitě nejlepší hráč Premier League, který si zasloužil i vyhrát cenu. Samozřejmě chápu, že nemá, neměl jako trofeje nebo vyhrál uh, League Cupy, který, uh, který, se zajímá jenom v Liverpoolu, ale jinde ne takže tomu možná trošku ubralo, že Kevin třeba měl i tu Premier League, ale, ale za mě prostě Salah byl famózní. a pokud hodnotíme individuální výkony toho hráče, tak, tak za mě nejlepší, co se týče Premier League a celkově šestý místo. Pěté místo Bape. Máme to stejný, já mám taky pátý Bapeho. Brutální rok, ťahal Pej, že právě on nebyl to ani Neymar, ani Messi, jako možno v této sezóně, ťahal tom Bape. Mbappé byl největší hvězda jednoducho duchcil to jako blázon, strašně měla gólov, strašně měla asistencí, v Ligě to sice nevydalo, skrz Real Madrid, Real Madrid, dobré rozprávám? Uh, Real Madrid. Jo, jo, vypadně... jo, jo Real v 8. Skrz, skrz, skrz Real Madrid v 8. finále, to samozřejmě nemůžeme nějakou vyčítať Mbappému, alebo, alebo PSG, ale individuálně výborný rok. Vlastně je to asi můj jediný hráč z francouzské Ligue 1, kterého tu mám. Jo. To oba. To asi oba. Já mám taky pátý Mbappého, takže, takže vlastně už to všechno jakoby řekl. Mbappé král, jenom do, doplním či, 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 číselně prostě nesmysl. Úplně Nez, to potrčil. Úplně, úplně. úplně, to zničil, no. jako neuvěřitelně. Uh, úplně přesně má 39 gólů, 26 asistencí. Mm. To je absolutní monstrum, takže úplný král. Uh, jdeš toho čtvrtýho? Den toho čtvrtýho, nechal jsem se zmanipulovat nakonec, uh, ale mě rozprávám o tom tak jakože verejně. Čtvrté město De Bruyne, za Salahom teda. <laughs> Já jsem si pozal de Bruného čísla a som si povedal, že á, dobře, že dám za <laughs> Na a, Takže štvrté miesto, Kevin, výborná sezóna. Dobré číselně, netrofně, Enkunku, netromfne možno veľa hráčov. Má tam 16 gólov, že viacej gólov ako asistencií, čo možno u neho nebýva zvykom. Ale zase, povedzme si, on si, alebo někdy fakt byl na úplně nezmyselných pozíciách, aj minulé sezóny, aj před minulou sezónou. Mm takže De Bruyne prostě je genius a ako často vynášame ho alebo hovoríme o číslach, které jednoducho musí mať nejakú výpovednú hodnotu. Pri Kevinovi to samozřejmě úplně neplatí, protože Kevin dáva tomu mostu a niečo iné, ako čísla a góly, ale k tomu všetkému jich dává ještě tak veľa. takže... Souhlasím, jako Kevin je absolutní genius, jakože... Za, za, za... za mě je nejlepší záložník Premier League celé historie. Za mě je to, to... To asi bych se také zhodl. Asi jo jak, jsem kdybych prostě definoval fotbalistu, tak je to De Bruyne a Kimich. To jsou pro mě, to je pro mě definice dokonalého fotbalisty. On já prostě vím, že, prostě že, Frank Lampard dal 200 gólů a podobně. A to a... Z vůbec se nedá se Frank Lampard z De, De Bruyne. De Bruyne je úplně jiná liga. Úplně a to je jedno, nejde. a to se, bav, to můžeme bavit, že, že Lampard, Gerard, Scholes, uh, za mě prostě De Bruyne je jiná liga než všichni tři. Jo. tam potom otázka hráta dlhovejkost, že jako to vezmeme, že ti hráli tolko dlho v prime, League, ty tolko, to už je také na Já, Kevin hraje v prime od té doby, co přišel. 7 rokov. No a, a nekončí. Myslím, a, a sakra, nekončí. ještě a sakra. potáhne spoustu let. No ještě e potíhne, tak dobře, tak nevynáša také takéto súdy, ale minimálně můžeme takto to zaobaliť, aby jsme nikoho nepodráždili, že minimálně, keď se bavíme o nějakom prime futbalistovi, hmm. tak vím, že byl tu Jaja Ture například, ale jednoducho, ak se bavíme fakt o nějakých jednosezónních výkonnosti, alebo o nějakom prime, v tom hrajú, tak v prime jsme v Premier League podle mě nikdy lepšího záložníka neviděli. A to bylo i Mesut Ezil, toto bylo no. i Jaja Touré. Jako Jaja měl brutální tu jednu sezónu, ale dlouhodobě prostě Jaja Touré, než, jako byl dobrý, ale nebyl prostě to Prime, Za mě v prime Kevin porazí i tu Ale sezónu. Za mě, mě ani sezónu. nejde o ten prime, mě jde spíš o to, že on každý rok je brutální. Jo. On fakt každý rok. A to, to je pro mě, že možná v Primeu, ten Prime Meja by se s ním dokázal rovnat. Kam, ale Prime to dal 20 gólů a Kevin dal minulé jen tak, len tak 16-17. Já vím, já vím, ale jak. Jakože... Jako, vím, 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 ale mě jde spíš o to, že Kevin každý rok je brutální, každý jo. rok. A u já to možno tak vystřelilo, tak je to, když máš jeden dobrý rok, tak to tak tě vystřelí. Jo jo? jo, jo, Prime. A, a ale dáváš dával první, pravidelně, hodně gólu. On byl prostě raketu gólové, fakt jo. jako masakr, jo. ale nebyl ani zdaleka tak kreativní jako Kevin. On prostě tam nebyl ten, ten, co tvořil pro tu, tu hru. A, a v tomhle je Kevin prostě úplně jiný level, úplně jiná třída. Takže čtvorka Kevin. Jo, moje čtyrka je Enkunku, který hmm. zažil, nevím jestli život, nebo tak, minimálně zatím životní sezónu a absolutně jako to podrtil úplně všechno. Uh, mám tam z Bundesligy ještě jednoho hráče nad ním, ale Enkuku absolutní král, to je jako to, co předvedl on minulou sezónu, tak zbořil úplně všechno, všechny mýty, jakýkoliv očekávání, absolutně všechno, když jako ještě jednou ty čísla, 35 gólů, 18 asistencí. To jsou čísla prostě ty vole, no, no, prostě těch úplně nejlepších hráčů na světě v Primu. To, tohle jsou čísla těch nejlepších hráčů na světě v Primu. A proto je za mě na čtvrtém místě. Jakože Vejšbejt nemohl uh, tu první trojku, tam je to prostě nepřekonatelný, tam, tam jsou prostě hra, tři hráči, kteří byli nesmyslní. Takže třetí místo, u teda Mo Salah nakonec, vyměnil jsem ji s De Bruyne, výborný rok. Nejlepší strelec, najlepší asistent, góly, jednoducho druhá polovica možná horšia, ale finále afrického pohára dal. Takže <laughs> to je těž dôležité. Prostě, aj naprosto k tomu, že prvá polka byla lepší jako druhá, tak stále skončil jako nejlepší strelec, nejlepší asistent. To hovoří za všechno. Nejlepší rešpemierlik teda u mě. Yes, to souhlasím, to mám taky. Já mám třetího Levandovského, který vlastně měl poslední sezonu v Bayernu, zase brutalita, absolutně to tam zničil. Uh, přejel totálně Haalanda, přejel i všechny ostatní a měl za tu sezonu prostě 50 gólů. 50 gólů je něco. Ty máš koho druhého, jakože... Kámo, to musíš vědět, neříkej to jméno, ale musíš to vědět, kdo je druhé. Kámo, tak já s tím Tak měsluho. víš, koho jsem ještě nezmínil. Já vím, koho si měs... nezmínil. No. aspoň Uvidíš, myslím. uvidíš, uvidíš, uvidíš. Ale je to podle mě úplně jako, že tam, tam ani nem, jako, musíš vědět, koho tam mám. Uh, takže tak, takže Levandovský na třetím Ty, místě, prostě brutální rok a možná by si i zasloužil to celý vyhrát, ale... No, zasloužil by si být na druhém místě, mám já. Takže u mě teda Lewandowski na druhém místě. Kámo, no, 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 tak pojď, ty ho máš jakoby na druhém. Já, já řeknu, koho mám na druhém teda. No však já vím, koho máš, no povedz no, to. Na druhém mám Kurtoa. No právě. Kámo, ale dobrý, já chápu, je to Golman a Golmani nejsou v téhle soutěži, jakoby v téhle anketě tak vysoko. Kámo, ale teď se vrať do Ligy mistrů a podívej se na všechny ty zápasy. A ty zápasy prostě vyhrával Kurtoa. Finál Ligy mistrů vyhrál Kurtoa jednoznačně. Zápas proti City vyhrál Kurtoa. A to jsou prostě tři nejdůležitější zápasy a spoustu těch zápas, ve všech těch uh, vyřazovacích uh, částích. či roky dvomi to vyhrával či... Kante a těžně mal být druhý. Kámo, ale ka... Te, vel, to je velký rozdíl. Kante odehrál jeden dobrý dvoj zápas a ani ho nevyhrál. Chápeš? Jo, kante jako měl jeden dobrý jsem, dvoj, dvoj zápas. to souhlasím, může být vysoko, ale já bych jsem teda Kurtovou v životě nedal Kámo, pět 50 golového tak záleží, jakým způsobem to bereš. Já jsem si, jako, já že... Jsem si myslel, že bude třetí, čtvrtý u těba, když si to nedospadá. Já bych teda u osmého. Jo, hele, hele, ale jako, záměr jako jako ani takhle, nikdy pod Asi třetího, tak asi fakit. Jestli by byl třetí on nebo Levandovský, to mě, už je u mě asi jakoby jedno. Mě tam je ale... o ten no. že Levandovský 50 gólů. Jo, je to masakr. Ale, ale víš, ale co on mohl, Kurt, takhle. Co kur to a mohl udělat víc, než to, co udělal? <coughs> on byl v těch... V těch několika důležitých zápasech, a to hráli proti Paříži, Chelsea, City, Liverpoolu. A on byl, podle mě, kolik tam máš zápasů? To je nějakých sedm Osem, zápasů. Sedm. sedm, no sedm, že finále jedna jedno. A on byl podle mě třeba v pěti hráč zápasu. Benzema. No, byl, jasně, byl tam, byl, tam, byl tam, ještě Benzema, ale vole Benzema mohl dávat golu, kolik chtěl, kdyby to kurto nevychytal. A víš, že nebylo to tak, že on by udržel nulu a nešli na něj šance, ale na něj fakt šly rakety šance, že fakt byly obrovské šance. Si pamatuju ve finále, co tam vychytal Manému Kurtoa. to, je, to je, on tam fakt měl brutální zákrok, že to nebylo tak, jak, jak tehdy oblak, víš, jako tím stelem, že prostě výborná obrana a moc na ní ani nestříleli ale Kurtová fakt byl brutální, že, že, ta obrana občas tam nějaká hrubka byla, občas se tam ten soupeř dostal a Kurtová byl za mě jakože nepřekonatelný prostě, takže v tomhle, v tomhle, hele, třetí místo by mě neurazilo a řekl bych si OK, úplně v pohodě, chápu Levandovsky 50 golů je masakr, takže třetí místo bych byl v pohodě, ale, ale dal jsem ho jako na to druhý, Vlastně takhle nebýt Benzemi, kdyby Benzema neměl tak dominantní rok, tak bych mu dal zlatý míč Kurtoáovi. Ale, ale samozřejmě Benzema byl ještě dominantnější, protože on prostě v těch klíčových zápasech ty góly ještě tam vystřelil, takže, takže tam souhlasím s tím, že, že ten zlatý míč jakoby je mu. No. no a první je Benzema. No to máme oba, to je jasný, jakože, že Karimos zlatý míč u obou. Jednoznačně, tam, tam podle mě taky jako nebylo, nebylo, o čem. Nebylo, nebylo o čem, no. Takže tak. Takže tohle byl uh, Náš seznam zlatého míče. My můžeme dát do komentářů naše na žebříček. Můžete to olajkovat, s kým souhlasíte víc. A napište určitě i váš žebříček, který hráči si jsou podle vás nejlepší, anebo respektive jak vypadal váš žebříček. Stačí třeba prvních deset, že nemusíte dávat asi celou 25, ale stačí prvních deset. Kdo bude chtít, tak klidně můžete celých 25, jak jsme to dělali my. Ale my nemáme tu první desítku, budu rád, když to tam vypíšete do komentářů a my si to aspoň projdeme. A lajkujte buď můj, nebo Vilkův uh no buď mojí nebo velkovo sestavu, tak ta, se kterou vy souhlasíte, souhlasíte víc, nebo která je vám blížší. My, my si pak můžeme příště vyhodnotit, kdo měl, nebo s kým, s kým, lidi souhlasili víc. No a my teďka pokračujeme na, na Hero Hero, kde budeme rozbírat vlastně teda 10 nejhorších hráčů za minulý rok. Plus se podíváme na ten rozhovor Bastyho s Millerem a uh, Faily Je to tak? Je to, to. tak? Takže děkujem všem, mějte se krásně a vidíme se příště YouTube. Ahoj. Ciao.